Vaše cesta po opuštění království stvořitele směřuje na stříbropády. Trpasličí skupina vedená prospektorem s vámi putuje z toho důvodu, že hodlají dojít do podzlatí. A jelikož do stříbropádů se jde skrz úzký kanion mezi oběma vlastně oběma masami horských úbočí právě podzlatí, tak je to pro vás, řekněme, i výhodné. Jelikož, jak velice záhy zjistíš, asi především ty Borgaši, protože tebe to učili jinak, a asi Ruprecht, který s váma šel teda taky, nebo který s váma aktuálně jde, tak příroda za řekou nevypadá tak, jak vám říkali. Říkali vám, že jsou všude mrtvé země, nemrtví a lidi, kterým se sychá maso, se pohybují a loví všechno, co je v dosahu. Ale vy kráčíte po půdě, která vypadá, jak kdyby znovu ožívala. Působí to, jako kdyby tady lidi vlastně ani nežili. Vy, když jdete po cestách, které už jsou zarostlé rostlinami a travinami a plevelem, tak vlastně míjíte i pozůstatky lidských obydlí, vesničky, strážní věže, mlýny, ale máte pocit, jak kdyby to místo lidi opustili a od té doby tady příroda žila sama. Zhouba jako taková je skutečně děsivá, ale oni ti nakažení působí spíš jako lidi. Nikde jim neupadá maso, nejsou jim vidět odhalené kosti. Čím dál jste od svaté řeky stvořitele, tím víc je zjevné, že jsou to spíš zakonzervované lidské duše, které stále i po těch 250 letech si udržují svoji podobu. A chovají se vůči vám úplně stejně, jako by se chovali zvířata. To znamená, vás je asi 10, že jo? Nebo 11 dokonce. Většinou se vám vyhýbají. Dokonce máte pocit, že díky tomu, jak tu lidi ani nejsou, takže potkáváte daleko víc zvířat, které si dovolují vlastně docházet až do těch míst, kde obvykle žili lidé. Hodně se změní od chvíle, kdy vstoupíte do podzlatí a trpaslíci vás směřují úzkou stezkou mimo ten hlavní kanion. Je potřeba si zajít, což vám řeknou. A vy je doprovázíte skrz právě ty horská úbočí, skaliska, útesy, že jo, chodbičky skrz, soutěsky. Skrz ty původní trpasličí. Tady vy jste kdysi měli provincii. Ta provincie se jmenovala Podzlatí, překvapivě. A těžilo se zde zlato. Trpasličí spisy říkají, že na jedné straně kanionu žili trpaslíci, na druhé lidi a víceméně o ty zlaté hroudy jste vedli dlouhé války, které míjely s mírem, zase s válkou a s mírem. Ta oblast tady byla hodně konfliktní a nestabilní, ale ty horniny za to stály. Vy v jeden z těch večerů vystoupáte po úzké soutěsce a dostanete se do menšího údolíčka, kterému vévodí skalní pilíř postavený uprostřed, na kterém je postavený, je to kovárna lomeno klášter lomeno výrobna zbraní, je to už poznat z dálky. To je ještě doba 250 let zpátky, kdy trpaslíci měli vykladače předků. A to je takový základ náboženství, řekněme nějaký. A víš, že tady v Podzlatí se to hodně nosilo. Jak byli daleko od trpasličích národů jako takových, tak si tady převzali jiný znaky, kultur a tak dále. To znamená, začali se vyvíjet trošičku jinak a právě měli tady vykladače předků a spojili kláštery a kostely s kovárnou. A trpaslíci tady v tuhle chvíli se s vámi dělí. Protože místo je obleženo zhoubou a vy si zároveň všimnete, že kromě toho kláštera, který stojí, tak vlastně v zadní části toho údolí tak ještě zbudované menší trpasličí asi původní osídlení, kde vlastně ze skály ční otevřená vrata, patrně nějaký hrad či chodby někam dál. A v tomhle místě, ještě tady dřív, než se někam vydáte dál, tak se rozdělíte. Rozdělíte se na tři skupiny. Jednou z nich je Ruprecht s Dagobertem, kteří jakožto nejschopnější stopaři, nechci říct válečníci nebo nic jiného, Bertrame, to bych si nedovolil, pane generále. Chci říct jakožto nejschopnější lidé v přírodě, stopaři, stavěči, úkrytů, to necháváš vždycky na Dagobertovi, že jo? To musel naučit právě kvůli tobě. A Ruprecht je pirát, to znamená, on se musel naučit kdecos. Tak musí se vrátit zpátky do soutěsky, aby ze stopy, aby zmátli skupinu zhouby, která se vám teď nedávno poměrně nalepila na paty, protože byla větší. A zdá se, jako by ji někdo skoro až jako ovládal, ale na to jste neměli moc čas přece jenom řešit to. Druhá skupina vedená
prospektorem zamířila právě do toho hradu, do toho průchodu. Než odešel, tak si s vámi na chviličku sedl. Orgaši, zde je cíl naší cesty. V tuto chvíli. A zde bychom se potřebovali na chviličku rozdělit, protože my si nejsme úplně jistí, jak to tady, nebo kde máme hledat to, co potřebujeme. Máme, řekněme, potřebujeme od vás pomoc. Potřebovali bychom, abyste vstoupili do toho kláštera a pokusili se najít, pokud se vám to povede, fialové krystaly. Zhruba takhle velké. Které, když najdete, vyzvedněte je, přineste je sem. My si myslíme, že budou spíš tamhle v tom místě, ale nemáme moc času na to prozkoumat obě místa najednou všichni společně. To znamená, my si vezmeme tamhle ten vstup do hradu, kde jsou i doly, zároveň královské. A tam asi by jsme je hledali radši. Ale kdyby náhodou, bylo by od vás velice dobré a hezké, kdybyste ještě, než se rozdělíme, úplně prohledali tento klášter. Pokud to uděláš a pomůžeš nám tady naposledy, tak se za tebe přimluvím. Přemýšlel jsem nad tím celou cestu, kolik od tebe potřebuji, a došlo mi, že už jsi udělal dost. Splnil jsi svoje slovo, nezalhal jsi. Pokud se zde sejdeme a my budeme mít to, co potřebujeme, ať už díky nám nebo díky vám, tak až se vrátím domů, mé slovo, že se přimluvím, abys mohl stanout před soudem předků. To je o tebe šlechetné. A moc děkuju. Řekneš mi, na co jsou takové fialové krystaly? Já jsem ti říkal, že zde hledáme kovárny. Marlihovárny. Kvůli esencím do seker, že? Lhal jsem. Je to přísně střežená informace. Ale teď, když už jsme tady, možná bys měl vidět aspoň něco. Trpasličí národy na severu se potýkají se starodávným nebezpečím. Ty sekery, které kováme, a jakých je málo, tak mají unikátní schopnost, kromě těch, co přidávají normálně. A ta schopnost se týká vidění astrálů. Koho? Tito tvorové, my nevíme už moc proč, ty paměti se neuchovaly tak, jak bychom potřebovali, ale otravovaly naše životy už dávno předtím, než zde byla zhouba. Ještě v dobách, kdy jsme se snažili získat svou svobodu na elfech. A, jak říkám, zápisy a spisy jsou v tomto velice nejasné. Ale vím, že trpaslíci vedli velkou válku a právě modrosvity se dostali do legend díky této schopnosti. Díky schopnosti zabíjet neviděné, tedy astrály. Tyto fialové krystaly jsou druhou možností, jak se s nimi potýkat. My tím neděsíme naše řadové válečníky, ale naše prospektorská mise je ve skutečnosti existenční. Protože se zdá, že se do takové války pomalu blížíme. Nebo blížíme. Hrozí nám. Pokud se nám nepovede zjistit hrozbu v našich severních horách, najít portál, kterým sem prochází z jiných světů, bojím se, že se možná potkáme na dalším bojišti. Jenomže tentokrát těch modrosvítů máme daleko méně. A my bychom byli neradi, aby k takové válce došlo. No a v tom případě já mám modrosvít, já bych měl jí pomáhat. Mám obavu, že tato informace ještě není natolik zakořeněná a my se s ní až tolik nesvěřujeme. K tomu, aby jsme mohli takto přehlušit soud předků, ale ano. Určitou částí své osobnosti bych se za tebe přimluvil i díky tomu, že bys byl dalším z několika desítek našich druhů, kteří se této hrozbě mohou postavit. To je dost důležitá informace, která nemůže být jenom tak pominutá. Je tam přece jenom moje rodina. Ano. Vím. A ostatní. Vím. A jestli já jsem jeden z těch, který by mohl pomoct, tak... Teď nám pomůžeš nejvíc tak, že najdeš ten kámen.
A ten kámen pomáhá zabít nebo zničit tady ty stvoření? Pomáhá nám odhalit jejich lokace. My totiž si myslíme, že ty kameny pochází ze stejného světa jako oni. Proto je tady naši druhové dříve těžili. My se trochu obáváme, že možná i díky naší činnosti se tady některé ty portály objevily, ale to ponechme stranou. Zkrátka, je možné, že tady v této oblasti jsme vystupovali právě jednu z těch původních důlních oblastí, kde se mohli vyskytovat. Proto my se vydáme do dolů. Vávec bychom poprosili o kovárnu, lomeno klášter. Neměl bych já do dolů díky tomu, že bych je já mohl vidět, vystupovat, jak jsi říkal, pokud mě poradíš, jak... Je to složitější, než abychom si to zde vysvětlovali a upřímně nemohu ti říct všecko. Jak říkám, pomoz nám a... Pokud půjdou se mnou mý druhové, tak určitě rád a hlavně, co jim nemůžu dělat. A jak vypadají takový astrálové, jak se chovají, kdybychom na ně náhodou narazili? Podle nejstarších spisů, drahá slečno, nemají tak úplně svou podobu. Je to spíš o pocitech, o šimrání v zádech, o pohledech, které na vás upírají zpoza rohu, o sluchu, o tepání srdce. A jak říkám, spíše je to celková emoce a věn, než vyložení obraz. Ti, kteří svírají modrosvity nebo jsou v blízkosti fialových kamenů, je vnímají komplexně. Vědí, kam udeřit, vědí přibližně obrys, který si ale sami vykonstruují. Nebojují proti člověku, bojují proti entitě. Neprosekáváte jim tělo, jako spíš... Je to taková asi... Vy byste to možná... Ne. Je to taková energie. Duchovní pouť, ano. Řekněme, že je to v tomto hledisku, ale... Duchovní pouť? Je to jiný styl boje. Každopádně, jak říkám, je to šimrání v zádech spíš než obrys. No, tak na co čekáme? A pak se sejdeme tady? Ano. Doufám, že do té doby pan Ruprecht s panem Dagobertem udrží zhoubu, dokáží své zestopy a my získáme tak akorát času na to, abychom to zde stihli prohledat. Pokud je Dagobert ten, kdo hlídá naše záda, tak si o ně nemusíme dělat starosti. Dagobert není jeden z těch válečníků, který se vyděsí při šimrání v zádech. Jsem rád, že svému prvnímu meči věříte. Není to první meč bezdůvodně. Dobrá tedy. Tak vyrazme. Hodně štěstí. Tobě taky. Hodně zdaru. Nepotěšil z mě, ale rozumím ti. A vraťte se. A oni odcházejí do těch dolů. A na vás čeká kovární klášter, usazený na vrchu skalního pilíře, kterému vede trpaslíky zbudované úzké schodiště směrem nahoru, přímo ke dveřím. Není tady asi moc co vymýšlet. Působí to na vás trošku jako starodávné koleje. Neboj se, Bertráme. Jsem tu já. Trpasličí humor. Slyšel jsem o něm legendy. Tak tedy vyrážme, držte se za mnou, pokud chcete přežít. A vydávám se po schodech. Schody jsou vysoké. A když vycházíte nahoru, cítíte dech v hrudi, ale nebrání vám to k tomu tam vyjít. Klášter už zde stojí patrně dlouho. A i on je viditelně opracovaný časem a nepřítomností. Ale zároveň, kromě toho všeho, je z něj cítit ještě něco navíc. Něco, co nedokážete tak úplně popsat. Něco, co vám rezonuje v hlavě, aniž byste to dokázali pojmenovat. Je to kousek od momentu, když byste tomu dokázali dát jméno. Někde tady. Před váma jsou dvoukřídlé kamenné dveře, které patrně kdysi vydržely spoustu. Nejspíš byste je nevyrazili ani nejlepším beranidlem. Dnes, jak zde pracovala voda, jak zde pracoval vítr a řekněme čas, tak jedna z jejich částí je vyklíněná stranou. To znamená, dostat se do té vstupní haly pro vás není obtížné.
Vstupujete hlavními dveřmi do předsálí onoho kláštera. Je to úzká obdélníková místnost, která pokračuje dalšími obrovskými dvoukřídlými dveřmi před vámi, které jsou v tuto chvíli zavřené, nejspíš ale to s nimi bude podobné jako s těmi, co jsou zde. Ten kámen už je vybělený, nevíte úplně jakým činěním. A už když vcházíte dovnitř, tak máte pocit, že všude okolo vás je jemná sražená mlha. Cítíte vodu vlastně na všech částech svého odalené kůže a zároveň, co tuto místnost definuje, jsou prolezlé liány plevelovitých rostlin ze stropu skrz kámen už se dostávají. A tak, po obou vašich stranách jsou, nebo kdysi asi bývala schodiště někam na ochoz, nahoru. V tuhle chvíli jsou ale zapadaná sutinami. Vy si úplně nejste jistý, jestli se skrz ně dá dostat v tuto chvíli. Vedle dveří naproti vám, tak jsou dvě vysoké sochy trpaslíků. Jsou to předci, různě vyobrazený předkové, kteří jsou i u vás. Nejsou to bohové samozřejmě, ale jsou to ti padlí velcí válečníci, kteří vás střeží a díky kterým vy žijete a víte, co máte dělat ve svých životech. Na těch velkých kamenných dveřích je nápis, zdá se, nějaký obrazec, ale vy jak jste vstoupili a máte jenom pochodeň, v tuhle chvíli asi, tak světlo nedochází až tak daleko, jak byste potřebovali. No a v tuhle chvíli ho nepřečtete. Máte pocit, že to je červeně nakreslené cosi, které není úplně jasně definovatelné. A vy do tohohle prostředí vstupujete. Co chcete dělat? No já si každopádně v první řadě sundávám sekeru díky tomu, jaký jsem měl pocit. Pevně třibám vlastně v rukou a volám na Bertrama. Bertrame, buď ve střehu. Já jsem se narodil ve střehu. Já vím, že jsem se narodil ve střehu, ale já mám tu pochodeň. V levé ruce mám tu pochodeň zapálenou a v pravé ruce teda jenom meč. A budu prostě světlonoš. No. Já neuvidím to nápis, přestože umím vidět ve tmě. Můžeš se vlastně ty vidíš ve tmě, viď? Dobrá. Já ti to řeknu za chviličku. A ještě by mě zajímalo, co je v tuhle chvíli dělá Ivistria. Ty si na to házet nemusíš, protože seš trpaslík, takže se tady orientuješ. A ty mi řekni. Já bych si šla prohlídnout ty pravý sutiny, jestli tam prostě vidím v tom i nějaký věci a jestli tam třeba najdu i cestu po těch schodech nahoru, nebo jestli to je úplně v háji. Zkus mi hodit mechaniku nebo postřeh. Jedno z toho, co máš vyšší, je mi to relativně fuk. Mm-hmm. Postřeh, to bude za 10. Hezké. Dobrá, začnu od tebe. Když si prohlídnout spadané, vypadá to, jak kdyby se tam propadl kus chodby, možná i kus stropu, kterým se trošku zatýká. Když začneš oblížet tu sutinu, tak vidíš, že na téhle straně, kterou jsi teď vybrala, tak skutečně, kdyby se zapracovalo chviličku, tak by ses dokázala asi prostrčit, buď možná i dokonce s Borgašem, na schody, které ještě vedou do toho ochozu, který je nad vámi. Patrně vede jako podél celého toho kláštera, loveno kavárny. Takže je to odstrčitelné. Navíc tudy protéká voda, že se zdá, že i někde z vrchu, že tam bude nějaký zdroj vody. Takže tady se jde nahoru na ochoz okolo té věže. Patrně, nejde se patrně jako dál do toho prostoru, zdá se. Tady ani věže nebyly, takže si ani žádnou neviděla. Ty, když začneš prohlížet ten obrazec, který je nakreslený, teď už víš, přímo na těch hlavních dveřích, zjistíš, že velice rychle zjistíš, že jde o krev. Zaschlou hodně starou krev, protože je to velice tmavá rudá. A vypadá to, jak kdyby tam bylo nakreslené srdce. Ale ne to hezké, romantické, takové to reálné srdce. Kolem kterého je kruh. A zdá se, že v jedné části, jak kdyby byl porušený. Jak kdyby tam ten kruh, který ho obkružuje, vlastně z té hlavní aorty, tak kdyby v té spodní části, vlastně v téhle straně ho někdo přemazal. A ano, a není tam. Ta čára tam prostě chybí. I když víš, že by tam být měla. Nemáš pocit, že znáš ten symbol, ale už jenom fakt, když na něj koukáš, tak ti opět to něco, co ti sedí vzadu v tom mozku, kdyby se přiblížilo k té ruce a k tomu pochopení toho, co to znamená, ale ty prostě nedokázal udělat ten jeden důležitý pohyb k tomu, abys tu informaci získal. A když mám tady ten pocit, nemůžu zkusit se sekerou zasoustředit na to?
Můžeš? Můžeš. Hoď mi na postřeh. Deset. Chytrý začne reagovat sekera. A ty se jí držíš. Máš pocit, jak by se tvoje vědomí trochu stáhlo. Ty jsi začal prostor vidět trochu jinak. Daleko silněji slyšíš kapající vodu. Mm-hmm. Daleko významněji vnímáš rostoucí plevel po těch sochách. Jak kdyby se škrábal nahoru po tom kameni starým. Mm-hmm. Snažil se dostat co nejdál. Z toho srdce jako takového cítíš starou energii. Ne magii. Energii. Asi trpasličí. Je to něco, co si cítíval možná kdysi i doma, tím, jak jsi byl asi náchylnější kvůli modrosvitu. Ale tady máš pocit, jak kdyby byla zkažená, jak kdyby z toho srdce vlastně odtékala pryč. Už jako hodně starý, hodně dávný, jenom proudek, stroužek. A ten pocit, který tady máš, tak víš, že s tím souvisí a že to pro tebe není úplně dobře. Mhm. Je to takový ten odvěký put, který vy trpaslíci předáváte. Možná to je ono, možná to je ten hlásek, který tam v tom zadu cílí. Ten put, to je to, s čím se asi možná rodíte, jenom to nedokážete prostě za život třeba obnovit. Je to ten primární nepřítel. Tohle. Dobrá. Já se teda otočím k těm dvěma, nebo na ně zavolám. Já nevím, jestli to cítíte taky, ale něco mi tady nesedí. Mám zvláštní pocit. A díky zabíječí bohu jsem zjistil, že to je, tady vepředu je znak na těch dveřích nakreslený. Je to srdce, je to normální lidské srdce, kde je namalovaný kruh, ale ten kruh není dodělaný. Je to stará trpasličí energie, není to magie, ale je to něco mi říká, že to je jak kdyby náš primární nepřítel, nebo něco, s čím se rodíme tady, s takovým pudem. Něco se tady děje, ale není to vůbec dobré a není to 100% dobré. Musíme být opravdu ve střehu, jestli hledáme ty kameny, tak musíme být ve střehu a možná rychlý. Možná je to nějaký hněv nebo něco takového. Podle toho, jak to popisoval, tak ty astrálové, nebo co to říkal, jak se to jmenuje, mohly by podněcovat něco takového. A ty jsi o tom někdy slyšel? Ne. Dnes to bylo poprvé, co jsem slyšel o astrále. Ani v říši se astrálové nevyskytují, nikdy jsem o nich neslyšel. A tohle, co vidím, mi evokuje nějaký heretický rituál. Nemám z toho dobrý pocit, měli bychom se držet pohromadě a postupovat. To určitě, ale necítím z toho magii, což já dokážu ucítit. Myslím, že to vaši heretici, nebo tomu, co vy říkáte, heretici nebudou. Nicméně souhlasím s tebou, že je potřeba postupovat opatrně a hlavně obezřetně a pospolu. Nemám z toho dobrý pocit, můj meč nedokáže rozseknout duchy bez těla. Proto jsem tu asi já. Nicméně pojďme se ještě podívat okolo. A kdo jsou ti tu? Znáš je? Ano, znám je. Asi. Ono jich je hodně, předků je hodně, člověk je nezná úplně jmény. To je jeden trpaslík a to je víceméně to takhle je. Když si ho ale prohlížíš, tak si všimneš, že na obou je nápis. Vlastně mají ho na štítu, který u sebe drží. Na tom nápise je napsaná větička, kterou si možná někdy četl, jenom si ji asi nespojil s ničím jako jiným. Je to stará věta, která se překládá zhruba způsobem jako jediná válka, která má smysl, je za věčnost. Jsou to válečníci, trpasličí, hrdinové. A zajímavé je, co mají na štítech. Všichni to ještě jednou. Co? Jediná válka, která má smysl, je za věčnost. Už jsem to určitě četl, ale nikdy jsem si to nedokázal spojit. Za věčnost. To zní jako, kdyby chtěli být nesmrtelní. Zní to tak. Vy trpaslíci prý žijete dlouho, říkal Kirael. To delší doba, ale není to nekonečno, nebo jsme smrtelní. Podle těch krásných soch, co tady vidím, bych řekl, že věčnost může znamenat ne pro tělo, ale pro jméno, pro příběh, pro legendy. O tom by mohl vyprávět náš přítel.
A to necháme být. Podívejme se na ta vrata, jestli půjdou otevřít. Kdyby ne, tak jsem našla tamhle ještě druhou cestu. To je cesta na Ochoz. Nevím, jestli tam potřebujeme jít. Možná se tam tudy dá dostat dovnitř. Ta budova vypadá jako, že už má něco za sebou a mohla by tam být nějaká díra, ale... Nesmysl, nebudeme se přece plazit žádnou dírou. Vyražme napřímo. Prohlídli bychom si ty vrata, jestli se to dá jednoduše otevřít. Chviličku to odporuje, ale nakonec ti povede do nich a začneš je pomaličku otvírat. Otvírají se pomalu a vržou. A ten důvod, proč nešli otevřít, zjistíš velice záhy, protože když tam uvidíš menší škvírku, tak si všimneš, že se za ně drží kus kostlivé ruky. A ty ve chvíli zabereš hodně, tak ji urveš. Ona spadne, dopadne na kamennou zem a ty dokonce i vzadu za ní, za těmi dveřmi, tak spatříš kostru ve velikosti Borgaše. Leží tam vlastně s rukou naposledy zapomenutou na těch dveřích, které jste otevřel. Ve chvíli vstupujete dovnitř, protože teď už tam vidíte, tak objevíte daleko větší místnost. Je široká jako tahle, jenom je delší. Zdá se, že ten klášter je skutečně dlouhý. Plus, když tomu přepočtete ty dva ochozy, které nejspíš běhají okolo toho. Všimnete si několika důležitých věcí. Hned tím prvním je, že přímo uprostřed je jak kdyby velký bazén. Ono to vypadá, že se tam k tomu ze všech stran směřují schody a v určité úrovni zhruba země, tak je vodní hladina. Z té vodní hladiny vystupují pouze dvě kamenné ruce z jedné strany a v druhé straně asi ramena a hlava. Zdá se, že i tam stojí nějaké vyobrazení předků, už takhle na první pohled, ale jsou pod vodu. A vedou tam schody, takže těžko říct, co je úplně dole. Po vaší pravé straně jsou schody. Vypadá to jako zasedací místnost trpaslíků, jak kdyby odsud na něco koukali. A jsou tam i sedačky, staré, polstrované, na první pohled už jsou rozežrané. Co je zajímavé, na některých z nich sedí trpaslíci. Ale mrtví. Několik dalších koster se rozprostírá po celé ploše, to je další věc, které jste si všimli. Dále po vaší levé straně, tentokrát, je řada soch menších předků. Zdají se, jak kdyby měli ruce u sebe. Jedna z nich se zdá zničená, ale na to by se člověk musel podívat. Naproti vám jsou další dveře. A úplně po vaší pravé straně v jedné části těch tribun taky díra, která vede patrně dolů. Ono se tyhle ty místa stavěly většinou dolů. To znamená, tam v té pravé straně je jáma. Zdá se, že tam zase propadl kus stěny stropu a vede to dolů. Co děláte teď? Tady se muselo stát něco strašného, protože umřeli absolutně na místě a ani to nevypadá jako, že by byli fyzicky zranění. A jdu se blíž podívat k nějaký mrtvole, jestli má třeba rozdrcený kosti. Dobrá, vybíráš si některou z mrtvol, budu od tebe chtít hod na první pomoc. A ty to máš, řekněme, s výhodou, protože máš i léčitelské jakoby, nadání stvořitele. To bude asi 10. Dobrá, co dělá zbytek mezi tím? Já tak přemýšlím, až se na to dívám a povídám jako tak všem, tak trpaslíci neumírají. Tak trpaslíci nejsou pohřbení, ti sedí na gaučích, na lavičkách, po zemi. Tady se muselo stát něco strašného a nemám z toho vůbec dobrý pocit. A já procházím z toho pochodní. Prostě koukám všude kolem, tak on se tak procházím s tím mečem a u toho taky hudruju. Nikdy by mě nenapadlo, že se dostanu do trpasličích síní. Chtěl jsem říct, že je to čest, ale tohle není to, co jsem očekával. V skutku ne. A tak procházím tou místností a prostě vysloveně jej takhle prohledávám. Prozatím teda oba prohledáváte, jediná Evistria v tuhle chvíli jde něco okamžitě zkoumat. Ty si i s tím ohněm všimneš, že tady už není tolik potřeba, protože po té levé straně, kde jsou i ty sochy, kde je ta řada z těch soch, tak je nad tím jsou vitrážová okna patrně. Vedená asi kdysi krásnými kovy, protkaná, ale v tuhle chvíli je 90% z nich vymlácených. Normálně zdá se, že střepy, vítr, cokoliv, že je vystřílel. A ten zbytek té noci a toho světla, který bylo venku, tak sem proniká právě těma oknama. Ty dokonce vidíš ty proudy toho světla, jak v nich je vidět prach. Jo, to jsou ty kužely, které jdou vlastně před ty sochy někam. Takže i díky tomu vy dva, Borgaš samozřejmě úplně, ale díky tomu i vy dva
daleko lépe vidíte. Mm-hmm. Zkoumáš kostlivce. Zdá se, že má na sobě, nebo asi na sobě mýval nějaké roucho, spíš než zbroj, protože ta by tady vydržela. Takhle se zdá, že umřel nahý, ale nejspíš na sobě měl oblečení, které mezi tím zetlilo. Ve chvíli se přiblížíš k tomu tělu, tak skutečně zjistíš, že kosti nejsou rozdrcené, ale začneš ohledávat tělo a ve chvíli, jakoby sáhneš k té lebce, tak se část z ní propadne a ven z té prázdné lebky vyleze nějaká černá pijavice. Vyvalí se přes tu lebku a spadne dolů na podlahu a tam jako se zdá, že se tak jako klepe. Fuj. Za sebe jenom vydám. A jako fakt se soustředím na to, jestli cítím nějakou tu temnotu, jak ještě Borgaš to popisoval. Nejmi tady nepříjemně, ale i tak se jako chci soustředit na nějakou tu energii, jestli mě něco nenahlodává. Přece jenom setkali jsme se s klíčníkem, takže jsem se setkala i s nějakou jinou entitou. Mm-hmm. V rámci najdi temnotu bych si chtěla hodit. Mm-hmm. V rámci jako schopnosti. Dobrá, hoď si. To je, jo, zvládnu to. A v rámci 5 sáhů to funguje, že bych měla cítit temnotu. Začne se sebe vysílat energii, kterou vy dva ucítíte. Ucítíte ji tím, že se vám najednou rychle uleví, ale vrátí se to. Je to, jak kdyby skrz vás projela vlna vody, která vás už plouchla. Ty začneš vnímat rozostřeně opět prostor. A máš pocit, že to vychází tak nějak odšud, že je to opravdu slabé. Temnota jako taková, ono se to těžko rozlišuje, co je temnota, ale je tady slabá energie. Máš pocit, jak kdyby to bylo vmíchané ve vzduchu. Jak kdyby tady v celém tom prostoru něco bylo. Slabý poprašek, který není dost silný na to, aby se sformoval. Ale je tady a je všude. A dokonce, jak se na to soustředíš čím dál tím víc, tak máš pocit, že jak se vlastně podíváš v jednu chvíli tak po tom okolí, a tak se asi na chviličku otočíš i dozadu za těma dveřma, kterýma jste vešli. A když si všimneš na chviličku, nevíš, jestli to je pravda, nebo není. Jak kdyby za ty dveře byla chycená ruka a viděla si jako vršek hlavy, ale ve chvíli, kdy se tam opravdu jako zasoustředíš, tak to tam není najednou. A potom už tě ovládne i ta temnota a začneš se zase soustředit trošku míň, ale opravdu na ten kratičký okamžik máš pocit, jak by tam odsaď se sápaly ruce prostě dovnitř do prostoru, ale ve chvíli, kdy si všimla, tak zmizely. A pak zůstává jenom ten, jak písek, prach, opravdu všude po té místnosti. Mám pocit, že tu jsou. Neměli bychom otálet, měli bychom hledat rychle. Je tu jak kdo? Ti astrálové, je tu taková zvláštní energie a přesně tak, jak to popisoval, prostě přijde mi to tu opravdu, jak kdyby to bylo tak nějak všude. Je to asi slabé, ale přece jenom, neměli bychom se dlouho zdržovat. A chtěla bych se jít podívat na ty sochy. Co zbytek mezi tím? Pokud se nechceme zdržovat, najdeme nějakou další cestu a pokusím se... Na konci jsou dveře, říkal ještě? Ano, jsou tam další větší dveře. Zdá se, že jsou trošku vejš než ten zbytek. Je tam asi kus jako zase kamenů, který by se museli přelíst, ale jsou tam, ano. Tak já půjdu prozkoumávat ty dveře mezi tím. Dobrá. A já na ně zavolám, že tomu rozumím, ale že potřebuju tak 5 minut a skočím do té vody. Dobrá. A ty skáčeš do vody. Vy dva mi hoďte po střech. Desítka. Desítka. Přírodní desítka. 13. Takže oba máte přírodní desítky a ty si teda skočil do vody. Asi hádám, že chceš dýchat pod vodou, což ti umožňuje tvůj modrosvět. Konečně. Dobrá. Začnu tebou. Přelezeš kameny, zjistíš, že se to dá, že to chce trochu cviku. Díky tomu, co jsi hodil, tak je to bez problému. Cvik není něco, co by mi v říši chybělo. Je to pravda. A dokážeš je velice jednoduše přelíst. Zjistíš, že v těch sutinách, které se válí okolo těch dveří, tak po té levé straně ještě nějaký pozůstatek krbu nebo peci, ale je úplně zničený. Vlastně podobně si fakt všimneš i na druhé straně u těch dveří, kterými jste přišli a úplně jste si jich předtím nevšimli, tam je jako stabilnější, ale tady těch pecí v těch trpasličích síních bude patrně hodně kovárny. Zjistíš, že ty dveře jsou opět kamenné, že tam je zase nějaký nápis, nebo tady asi je čitelnější. A všimneš si opět na dveřích srdce. Opět červené, opět tmavě červené, opět protnuté. A dveře jako takové se dají velice jednoduše otevřít, to víš. A zdá se, že za těmi dveřmi je další větší síň, která bude podobně asi stavěná jako tahle. Minimálně svojí velikostí. Mm-hmm. V tuhle chvíli
tohle jsou informace, které máš. Ty přicházíš k sochám, je jich tam 6. Většina z nich, no všechny jsou trpaslíci, patrně předci, ale schoulení, s nakrčenými rameny, mají ruce přímo u těla. A všimneš si, že přímo pod nima, kolem rozdělené, tak jsou runy trpasličí. Nebo runy, no. Je to písmo, které neznáš. Jo, já už jsem je viděla v té kovárně. A ta tvoje, to tvoje hledání temnoty pořád ještě platí, že jo? To je asi nějakou dobu. Jo. Máš pocit, jak kdyby ty runy ti bránily vstoupit dovnitř, do těch soch. Jak kdyby tam ta... Máš skoro pocit, jako kdyby to byl druhý kokon té sochy. Kdyby ta socha stála, schoulená, sama jako něco držela a ještě kolem ní bylo postavené něco, přes co se tvoje bariéra. Cítění nedá dostat. Bariéry znáš, tak to bude. Nicméně jedna z nich, a to konkrétně ta třetí zprava, tak je zbořená. Ruce tam nejsou. Jsou propadlé venku, je tam jenom zbytek těla, dutá socha. A všimni si, že i runy, které leží přímo před ní, tak jsou v tom místě, kde jsou ty spadané kameny, jsou porušené. Dokonce odsud necítíš ten druhý kokon. Máš pocit, jak, a máš zároveň máš pocit, jak kdyby ta temnota, kterou teď hledáš, tak kdyby vycházela zevnitř a jak kdyby do toho vzduchu, který je všude okolo, tak sálala odsud. Opravdu jemně. Jemný vítr, který to sem dodává do celého toho sálu. Tu chvíli ty se noříš. Padáš dolů, jsou tam opravdu dvě sochy do opět předků. Dole na dně, ono to je třeba 2 metry, tak je velký stůl. Po jeho stranách jsou menší pece. Jsou také příruční pece na kování. Máš pocit, jak kdyby se tady vyráběly určité druhy zbraní. Možná i ty sochy se tím tady dodělávaly. Protože oni ty sochy nejsou jenom z kamene, ale jsou do nich vpletené i některé kovy, ať už třeba na zbraních kolemování, nebo uvnitř, oči, podobné věci. Tak takhle nějak se to tady dělá. No. Je to většinou stůl, menší pece, kde můžeš stavit více rokovů najednou a pak to dávat dohromady. A ten stůl tady to tak drží. A okolo jsou jenom dvě větší sochy z předků, ne stvořitelů. Předků. A ty se noříš, protože dobře dýcháš, takže ti tohle nedělá problém. Chci tam prohledat, jestli tam něco zajímavého najdu všude okolo. Dobrá. Ve chvíli začneš se dotýkat všeho okolo a zkoumat to. Zjistíš, že už je to tu dlouho, tohle to jsem asi určitě říkal. Ale bylo to kdysi používané, určitě si to spojíš s celou tou místností. Tohle to musela to být kovárna, kde se i dívali lidi třeba na to, jak se to dělá. A tím, že to byly dohromady trošku klášter a byli tady ty vykladači předků, tak možná se tady učili postupům, jak tvořit třeba jiné druhy zbraní pro předky i pro sebe. To zajímavé, co zjistíš, je, když se začneš dotýkat toho stolu. Protože ve chvíli, kdy se dotkneš toho stolu, tak máš pocit, jak kdyby ze spoda se dotklo něco tebe. Úplně stejně. To proskoumám víc. Začneš na to šmatlat a když tam tu ruku držíš díl, máš pocit, jak kdyby ta dlaň, která se ti opřela ze spoda, vlastně z té druhé strany, tak ti začala takhle se otáčet kolem ruky a začne ti pomalu šplhat po zápěstí. Tak to ruku dělám, samozřejmě. A máš pocit, že to jde trošku hůř, opravdu, jak by tě chytla a ty jsi se pouštěl a cítil si ten dotyk celou tu dobu až do konečku prstu, pak to dáš pryč. Viděl jsem něco? Byl to dotyk. Nic víc. Já mám celou dobu v ruce sekeru. Možná proto jsi to vnímal tolik. Protože možná nikdo jiný by to necítil. Možná by ho to prostě jenom chytlo a... Ten stůl je z čeho? Patrně největší část je kámen, ale neděláš si iluze, že uvnitř budou kovy. A bude jich tam dost. No, zkusím rozseknout. No to jsi trošku říkal, no. Pojď si na asi... No, použiju schopnost první runy, kterou mám v sekeře a půjčím jí... Říkal jsi za to. Půjčím jí 2 životy. Pojď si. Ne, já ti řeknu, kolik budeš potřebovat, to je tak, obrácím. Ok, sorry. Prostě to chci proseknout. Rozumím. 22. 5, jo. Rozpřáhneš se? Jak to jenom ve vodě jde, ale ten modrosvět je teď s vodní runou, takže to není takový problém. Ještě vlastně o to líp, že jo, ona má i bonus ve vodě. To znamená, sekneš do toho stolu. Stane se několik různých věcí dohromady. To v tom případě 20...
3. Jo, ve chvíli se to ostří sekery dotkne stolu, tak do tebe skrz ten stůl pronikne síla. A začneš mít pocit, že potřebuješ utrácet. Potřebuješ tu sekeru oživit a dodat jí svoji sílu. Ty jsi říkal, že dáš 2. Ty dáš. Ale začneš mít pocit, že to nestačí. Že kdybys to chtěl proseknout, že budeš potřebovat mnohem víc. A tím myšleno mnohem. Jako desítky minimálně. Desítky? Desítky. Konečně ale... jsi našel stůl, který je ti opravdovým protivníkem. Ale pozor, v tu stejnou chvíli, kdy se tohle stane, tak máš pocit, jak kdyby skrz tu sekeru, kdyby tu sekeru něco zachytilo. A tobě do těla pronikla informace, že ti to ty desítky dá, že pokud chceš, tak sekej. A že dostaneš tu sílu, kterou potřebuješ pro seknutí toho stolu. V tuhle chvíli mechanicky můžeš mít až 40 virtuálních životů, který můžeš naraz utratit do proseknutí toho stolu. Pokud chceš. No a jakým způsobem to ale vnímám, jako tady toto? Vnímáš to tak, jako že ti to, jak by ti něco říkalo, tak jo, já ti pomůžu. Chceš, nechceš? A je tam nějaká vůle nebo něco, nebo je to prostě... Je to úplně čistě na tobě, nebudu ti vůbec říkat nahod. Úplně debil nejsem, takže to nebudu dělat. Vrátíš se. Jo. S vypětím všech sil. Mm. A když se vracíš, tak slyšíš v hlavě tepání. Jako... A jak jsi v té vodě, tak nahoře, tvůj zrak padne nahoru vlastně na okraj, tak si všimneš dvou ruk, takových delších, dlouhý prsty to má. A kdyby se to naklánělo do té vody, už to bylo skoro v té vodě, že ty nechty dlouhý, jsou bílý prsty. A dokonce vidíš i nad hladinou obrys hlavy opět, ale ve chvíli, kdy se jako vzdáš toho pocitu, tak se ty takhle stáhnou pryč. A jsou fuč, a už to nevidíš. Tak úplně, když jsem to uviděl, tak v tom okamžiku se odrazím od dna a letím nahoru. Dostaneš se ven a tam už vidíš svoje společníky, kteří zrovna momentálně ta zkoumá sochu, ten stojí u dveří. Našel jsem cestu. Myslím, že tudy bychom mohli pokračovat. A nevím, jestli bychom měli. A dívám se kolem sebe, jestli uvidím něco, co uvidím. Ne, jenom slyšíš, začalo pomalu pršet trochu, ale on tady možná pršel celou dobu. A nejspíš i po těch schodech po tvé pravici stéká voda. Ono totiž ty schody nahoru vedou asi do toho ochozu. A tam odsaď teče voda, takže slyšíš akorát vodu. Už jsem je taky viděl, nebo to, nebo něco, nevím. A hlavně jsem... Jseš v pořádku? Já nevím. Je tady něco opravdu divného, co já vůbec nevím, co s tím mám dělat. A teď jsem měl možnost... Já nevím, někdo ke mně mluvil, něco v hlavě. Někdy bych mohl propůjčit své životy sekeře a někdo mě táhl, někdo se mi dotkl. Nevím, co je tady za čáry máry, ale nelíbí se mi to tady. Prosím. Myslím, že ty věci jsou pouze ve vašich hlavách. My, kteří nevěříme na tyhle záležitosti, se s ničím podobným nepotýkáme. Je to o disciplíně, o ničem jiném. Já na tyhle záležitosti taky nevěřím. Ale přece se to stalo. Jedna věc, kterou nedělám, tak je, že lžu. Nejhorší smrt je smrt z vystrašení, mistře trpaslíku. A tě to, jak je to, Borgaši, prosím tě, už nikam neskákej bez nás. Vystrio, máš pocit, jak se vynořil? A možná i těsně předtím, a jak začal mluvit, tak se ti to spojilo hodně. A navíc stojíš u těch soch. Máš pocit, že na chviličku, na kratičký okamžik, ta socha, která stojí vedle, ta ještě zadělaná, jak kdyby na okamžik se s jezírkem, ze kterého se vynořil Borgaš, spojila tenka, tenoučka, ale jak vlásek, temnota a síla. Mm-hmm. S tou sochou, co je zadělaná, a s jezírkem, ze kterého pak, když vyskočil Borgaš, tak to zmizelo. Škoda, že to říkáš. Jak kdybys to zachytila v ten moment inflagráte, že se říká něco takového, prostě na houbách a zmizelo to. Hned vedle tý, kterou si teď poskoumávala. Přesně to mě napadlo. Borgaš, já z tady tý sochy cítím něco, cítím tu temnotu, že to vychází odsud a ty si teďko skočil někam hluboko, třeba je to pod námi. Z které sochy? Tady ta rozbitá. Jste rozbité? To bylo z tý druhý potom. Aha. Ve chvíli, říkám, ten úzký proužeček, který tam byl mezi tím jezírkem a ten, tak šel z té druhé, která takhle se takhle drží. To je vedle té rozbitý. Bylo to fakt půl vteřina. Ani ne. Ale chvilinku to tam bylo. Já se tam jdu podívat, poznám ty runy? Hoď si, mechanika. Čtením psaní? Píš mechanika. Mám řemesla. Tak vole. Jedno. Začneš je zkoumat.
ty runy jako takový ti smysl dávají samostatně. Dohromady nejseš runotepec, nejseš vyprofilovaný řemeslník, který se věnuje dělání run. Navíc je to umění, který je, nechci říct zapomenutý, to vůbec, ale spousta z... Protože ono se tomu trošku říká jako umělá magie mezi trpaslíkama. Není to řečeno hezky většinou a je to už spíš na ústupu, tohle umění. Mám dvě runy v sekeři. Vím. Tak jenom, že to přesto jako... říká. Tady tenhle ten vzor nepoznáváš. Která to byla socha? Byla to tady ta vedle té rozbité a mají na sobě takové zvláštní... Nečekám. Bariér. Co děláš? Čekám do té, co, kde to šlo. Dobré. Čekej. No, musím hodit. Čekej. 21. Napřáhneš se, sekneš. No. Ta socha stojí takhle. A před sebou, přibližně v takovéhle vzdálenosti, se tvoje sekera na okamžik zastaví. Všichni tři si všimnete, jak tam stojíte, že ten kruh, který je kolem, teď ty jsi možná ten kruh předtím neviděl z těch chodů, teď ho vidíš. Tak se na okamžik rozzáří, v tom místě, kde máš tu sekeru, tak se objeví spleť pavučin, který vedou od té sekery, jak kdyby si do něčeho seknul a rozbil si kus skla. Sekneš do toho, rozletí se praskliny. V tuhle chvíli máš pocit, že bys mohl utratit zase desítky životů, zhruba 20, abys to jako rozsek celý, ale musel bys si udělat druhou ránu vědomě, protože v tuhle chvíli tě odskočila. Kdyby tě to odrazilo pryč, myslím, že se rozjela spleť těch pavučinek, které, než to zmizelo, tak se zase začaly pomaličku slejvat. Ale v tom místě, kde jsi sekl, tak zůstává malinká škvírka. A i když to zhasne úplně, tak ty, protože máš kolem sebe ještě pořád ten, tak si všímáš, že tam ta prasklinka zůstává neviditelná. Hmm. Ale skrz ní začíná proudit temnota. To se malinko. Máš pocit, že to není úplně, že ti to nic neudělá, ale plyne to pomalu. Jak kdyby teď začal unikat hrnec. A ta bariéra teda na mě nepůsobí temně. Ta bariéra ne. To, co z ní teď momentálně uniká, jo. Chtěla jsem říct, že mají kolem sebe bariéru a právě si jednu narušil a ta temnota jde skrz to. Tvůj lid si dal docela záležet na to, aby tohle postavil. Nevím, jestli je moudré to ničit. Mohl bys. Bys do toho chtěl praštit se sebráním 15 životů? Ne. Vypadá to, že tví předkové něco věděli. Něco tušili. Určitě. Já se na chvilku sednu před ty sochy. Propři si hlavu, promnu se. Ty runy jsou na ochranu. To, co tady je vevnitř. Něco... Já jsem se něčím takovým nesetkal. Nikdy jsem o ničem takovém nečetl a nevím vůbec, co to znamená. Proč jsou tady všichni mrtví? Proč je tady něco, co nám tady... Ale myslíte, že to můžou být i astrálové? Nevím, nemám s tímhle žádnou zkušenost. Oni říkali, že to mají pocit a my jsme přece viděli, ty jsi viděla někoho u dveři, já jsem viděl někoho u toho bazénu. Nebo něco velké, černé. To nemůže být astrál, to může být ještě něco dalšího. Ale on přece říkal, že ty astrálové na sebe berou nějakou, nebo ty je vidíš v nějaké podobě, ale spíš si to tak nějak ty myslíš. A že bys mi viděl já ty úplně stejně, tak to je blbost. Si myslím já teda. Ale zvláštně já jsem ti neříkala, že jsem to viděla, takže asi... Ty jsi to neříkala? Asi ti to ta temnota musela nějakým způsobem předat. Tak já jsem viděla, že jsem to bazénu. Možná si tím ovládaný, si také trpaslík. Prosím tě, Borgaši, do ničeho nesekej, do ničeho neskákej. Potom co se použil dvou věci. Možná tě to ovládá, možná tě to nutí dělat tyhle věci, aby se to dostalo ven. Pokud opravdu postavili trpaslíci tyhle sochy proto, aby zadrželi cokoliv, o čem tady mluvíme. Možná by mě zajímalo, jak byla zničená ta první socha. Tak dojdu k ní. Zajímá mě, co se s ní stalo, jestli někdo rozmlátil, jestli explodovala, jestli... Ty máš mechaniku? Pokud jo, tak si možná měl. Pokud ji nemáš, tak si ani neházej. To je pěkně hnusné od tebe, ale... No. Jdu. Tak... Kdo ví, je to vysypané, no. Mohl tady strouhnivět časem, mohl to do toho někdo pohodně praštit. Spíš to působí... Nevíš, kam nemáš ani kousek mechaniky. Můžu zkusit zamyslet, protože mám historii a zkusit prostě přemýšlet o tom, jestli vím něco tady tamto?
Protože já teďka myslím, že jako nevím, že jako jsem z toho zoufalý a snažím se jako myslet na to, jestli jsem se nikdo o tom četl, jak jsem se učil a tak dále. Můžeš si zkusit hodit na historii, jestli si vzpomeneš na... Ale bude to těžká obtížnost teda, to říkám rovnou. Já se k němu přikloním. 9. Nepřekonal si 10, což jsem asi považoval za tu těžkou zkoušku. Nicméně, střípky... Máš pocit, že byste se mohl vrátit domů, tak víš, kde hledat, když si něco podobného čet. Ale opravdu si většinou četl o tom, že když se staví sochy, které se krčí anebo brání, takže samotný kámen, podle toho, jak je vytesaný a ty do něj díky kovům vetneš trochu života v uvozovkách, tak dokáže něco dělat. Proto předkové stojí hrdě, proto tyhle sochy jsou takhle. To znamená, oni už jenom podle té stavby toho kamene něco v sobě mají. Zjevně. A tímhle způsobem se sochá, no. Ono, když takhle vysocháš třeba předka, kdyby se přechoval nějak takhle, tak je to trošku potupa a věří se, že jeho duše potom bude jako, nemůže odejít úplně třeba. Jo, tak to si tak zjistil. Máte pravdu. Tady ten chrám byl postavený k tomu, aby tady něco držel. A jak říká Bertram, tak něco, co bylo drženo v té třetí soše je venku. To, že já jsem sekl do té druhé, byla blbost, samozřejmě. A to samé se stalo určitě dole. Je tady něco, co ovládá tady ten klášter, tady tu kovárnu, a co nás tady nechce. Nebo možná chce, abychom jí pomohli to vypustit úplně všechno. Astrálové. To nebudou astrálové. Já si myslím, že to astrálové nejsou, podle toho, co říkal prospektor. Sekora by astrála poznala daleko lépe, si myslím. Možná to je ten důvod, proč ty si ho viděl, a já nikoliv. Možná je to i ten důvod, že si do ničeho nesekal a já ano. Mám totiž rozum. To je jedna z mých mnoha předností. A když už ho takhle používám, tak mě napadá, že možná ty fialové krystaly, o kterých prospektor hovořil, mohli používat třeba i v tvorbě těch soch, pokud fungují proti astrálům. Je možné, že to, co hledáme, je v téhle části té sochy. Možná. Otázka je, jestli bychom to měli brát. To se zdá teď být krajně nemoudré, podle toho, co jsme zjistili. Já nevím. Já bych se nezdržoval asi tady déle a šel bych dál. Já opravdu nedokážu říct teďka momentálně. A Borgaši, nebude lepší, když tvoji sekeru ponese někdo jiný? Ne. Proč by to někdo dělal? Já nevím, mám trochu nepříjemný pocit z toho, že děláš takové unáhlené věci, protože třeba tě jsi to... Jsi se mnou první den, nebo? Jo, ale mohlo by tě to nějak ovládat a nutit tě... To bych mohl říct já tobě, že jsi mě říkala, že to nemám sekat. Každopádně, pokud ji nechceš nést sama. Já o ní nestojím, mé schopnosti za sekirou nejsou vysoké. Není to zbraň, šermíře. Jedinou zbraň, která nás může ochránit proti astrálu, určitě dám někomu jinému, kdo by ji nemohl použít. To by nebylo... A navíc o ní nestojí. Spíš mi jde o to, aby si byl opatrný a... Jako vždy. Aby tě to neovládalo a... Jestli jsi slyšela, jak jsem řekl, že nebylo moudré, abych sekal do těch věcí, dobrá. Asi do ní nebudu sekat už. Tak držme se pohromadě a pojďme se možná podívat, co je dál, jestli se dál dostaneme. Ty jsi říkal, že tam je cesta. Jsou tam dveře, které vypadají, že bychom mohli otevřít. Já se připravím ještě k té díře. A já, jak jsem se Borgaše dotkla, tak bych chtěl svoji vnitřní modlitbu a tím, že jsem něco svým způsobem popřála, tak bych mu chtěla dát ochranu před temnotou. Je to jakoby -5 pro ty nemrtvý protivníky, nebo nějaké tady ty temné síly. V tomto místě, když mu tímhle způsobem předáváš moc, tak... No... Nemá to vizuální složku vůbec. Máš pocit, jak kdyby se ta moc, kterou mu předáváš, skoncentrovala vyloženě skrz tvoji ruku. A zároveň, jak se to souvisí opět s temnotou, tak to opět posílí tvůj kruh. Máš pocit, že koncentrace té temnoty v tomhle ovzduší zesílila. Málo. Máš pocit, že stále není dostatečně silná na to, aby vám cokoliv
fyzického či psychického provedla, ale ta rána, kterou Boris způsobil, tak jenom podpořila všudy přítomnou energii. A taky ve chvíli, kdy mu ji předáváš, tu sílu, tak ve své hlavě, jak kdyby se zvrátila v čase a vidíš tu sekeru právě, jak dolítá k tomu. Ta prasklinka se tvoří a jak v zrcadlení té prasklinky za sebou vidíš ruce zase, jenom které ti jdou do záběru. Ne. Možná k tobě, ale ne. Pak se zase zavrtíš hlavu a jsou pryč. A v tuhle chvíli teda už jste si předali tu moc a ty koukáš dolů. Je to díra, je velká a je zde propadnutý asi strop a podlaha. Zdá se, že to vede dolů, do místnosti, která je třeba 4 metry pod váma. Není to nic, co by se nedalo slíst po laně, není to nic, co by se s hodně velkým rizikem nedalo skočit. Zdá se, že tam je nějaká pracovna pod tím, takhle na první pohled. Vidíš tam nějaký stůl, křeslo, a momentálně víc jakoby v toho úhlu nemáš. To znamená, asi i tudy, kdybyste chtěli se vydat, tak se dá. Jenom si nejsi úplně jistý, že byste si pak vyhrabali zpátky. Třeba jo. Má zdá se, že to není jediný způsob, jak se v tomto směru posunout dál. Ještě tu jedna cesta, tady dole. No, tady dole. Vypadá to nějakou pracovnu. Můžeme se tam po láně spustit. Jak vypadají ty dveře, Bertram? Zavřené. Dobře, dají se otevřít? Můžu to zkusit. Tak zavr za kliku. Tak na ně zatlačím. Dveře se otevřou opět pomalu. Tentokrát ten zvuk toho starého kovu protne celou tuhle místnost. Zavrzá to, projde to celou... Jak už jste otevřeli ještě víc plochu, tak ta akustika začíná platit. Protne to i ten zvuk padající vody a smíchá se to s prostředím a zvučí vám to v očích. Ale otevřeš je. Nicméně pak se usílí zase ticho. Je takový ten ostrý zvuk, který ale končí v absolutním tichu. To vypadá. Když se tam nahlídneš, tak já vám to asi rovnou teda dám tím pádem. Tak, pro diváky samozřejmě taky potom. Všimnete si opět několika hned prvotních věcí. Opět, naproti vám jsou tuto chvíli pootevřené obrovské, ale teď jste procházeli dvoukřídlými dveřmi. Tyhle, které vám popisuji, tak jsou z kovu, patrně v celé. A jsou třeba trojnásobné, klenuté, které vedou a zdá se, že se prostor stáčí, takže zdá se, že to vede jako do věže. Nebo po zůstatku nějaký věžičky asi. No a tady asi zjevně končí ten klášter a pak přichází ta věž, která je na jeho konci. Místnost má propadlý strop, proto je tady největší světlo. Světlo, přítmí. Měsíc, který už vyšel, tak odsud prosvítá dolů, vytváří tady tiché syčení vody. Navíc země je pokrytá vodou. Ale na došlap, to znamená, není to jakoby hluboké. Po vaší pravé straně je v rohu ochos, sedačky, které vedou nahoru. Tyhle ty se zdají luxusnější. Opět jsou na nich kostlivci, mrtví trpaslíci. Tyhle na sobě mají ale, pozor, asi kusy zbroje. Vzorované, zvlášť i protože ty sekce toho schodišťátka, tak jsou ozdobený erby. Herby, který ale poznáváš. A samozřejmě nahoře jsou dveře, které vedou tam pak na ten ochos. Dále, po vaší pravé straně, tak je menší, zdá se, místnůstka vybudovaná, jako obdélníček, která je zavřená. Jsou tam další dveře. A menší asi místnůstka, která patří k této části objektu. A po vaší levé straně jsou knihovny. Zdá se staré, ale asi bytelné kamenodřevěné skříně. A stoleček, který je před těmi kovovými dveřmi. Kde by trpaslíci skrývali něco vzácného? Dole. Možná za těmi ocelovými dveřmi o velikosti obra. Dovedu si představit, že pokud něco hledáme, mohl by to být třeba tam. Trpaslíci své nejčinnější věci schovávají dole. Vždycky dole. Tam se mi moc nechce, když tam o tam teď jde ta temnota. Já se chci podívat na tu kostru, toho stolečku. Mhm. Hodil bys mi první pomoc a přišti si k ní výhodu, ale. Toho už asi nezvedne. Myslím o hledání.
Výhoda je 5, že? Mm-hmm. 19. Výborné. Nebo 10. Jo. Co zbytek mezi tím? Já se půjdu podívat na ty dveře, ale popravdě očekávám, že jsou zamčené. Ale půjdu se podívat, jestli jdou otevřít nebo nejdou. Dobrá. Postřech asi. Na to ohledání. Tady. Jo. Měl jsem štěstí. 11. Máte krásné hody, co i Vystria. Tady to je nějaký pódium? Spíš tam v rámci vody, jak padá, tak si všímáš jako matnýho, asi zase nějakýho kusu bariéry. Mm-hmm. Teď jak jsi to zmínila. Není to úplně na první pohled vidět, ono, ta voda, která se tady drží na zemi, tak vytváří zrcadlení, to znamená špatně se přesto kouká. A ten odraz, že jo, který vám, tak vám to zastírá. Ale opravdu, když se teď zaměříš na tu část té mapičky, kterou si všimla zjevně, tak je tam opravdu nějaký poloprůhledný modro-fialovej cloňák. Jako vodička. Mm-hmm. Ale ve chvíli se na to zastříš, tak tím Borgaš normálně projde. Není to si toho nějak. Jo, vlastně, a hned v zápětí i Bertram zase, že? Já jak nevím, to já jak tomu nevěřím, tak samozřejmě to můžeš ignoru. Jít důležitě prozkoumat, ale... Já půjdu za Borgašem. Mm-hmm. Budu u něj a případně potom půjdu dál, ale zatím čekám, co on. Dobrá, tak mezi tím dveře. Zdá se, že máš pocit, že když u nich stojíš, začneš zkoumat. Za prý jsou trošku pootevření, to znamená, dalo by se tam protáhnout. Ale máš pocit, že to pootevření vzniklo ne tím, že by někdo otevřel ty dveře, ale jak seš u toho blíž už a je to světlo, který vidíš, tak vidíš, že je v tom takováhle prohlubeň. Jak kdyby z téhle strany od vás do toho někdo narval plnou silou, ale... Jako pěstí. Mohlo by to tak být. Nejsou tam samozřejmě klouby, ale je to žlábek a je velký. Nějaká opravdu velká fyzická síla, díky tomu dobrýmu hodu ti to i řeknu, se do toho, jak by se to prostě opřela a udělala do toho skoro díru. A díky tomu, jak se prohl ten kov, tak se tam objevila mezera, kterou by ses asi dokázal třeba po čtyřech protáhnout, kdybys chtěl. Někomu to očividně stačilo. Dá se. Mezitím, ty zkoumáš stoleček. Zdá se, že je to svého způsobu hned zatím zase menší pícka. Zdá se, že tady se asi zase něco kovalo. Ale to, co tě zaujme okamžitě, je ta mrtvola. Ten kostlivec, to se trpaslík samozřejmě. Leží hlavou opřený o ten stůl a jako kdyby klečel a držel ruce nahoře. Mm-hmm. Začneš ho zkoumat. I díky té výhodě, i díky sekeře. A všimneš si, že v místech hrudního koše, tak v místech, kde by mělo být srdce, tak jsou žebra úplně rozervaná, zčernala. V tom prostoru asi bývalo srdce a dostalo se ven. Tady tomu trpaslíkovi někdo vytrhl srdce z těla. Nebo ho spálil, nebo já nevím. Podívejte se na to kosti. To je hnus. Ale ty jsi říkal něco o nějakých rituálech. Trošku se mi to tak zdá, připomíná mi to, jako když heretici vyvolávají nějaké démony. Ale nevím, v těchto krajích nevím, co je tady s Vikem. Já poznám ten erb. Ty jsi říkal, že poznám. Ty erby, co jsou na těch sedačkách? Ano. Je to... Poznáš mezi nimi 5 aktivních trpasličích rodů. Všech 5. Jako kdyby tady měli místa. Svoje. Aha. Pak jsou tam další 3. Další 3? Ty víš, že kdysi bývalo 8 rodů. 3 z nich jsou pryč. Z jakýchkoliv důvodů. Jeden. Jsem si někdo napsal. A je ty nám ho určitě při... Kazador. Jeden, ten, co je na čestném místě na tom ochozu, nebo na těch sedačkách, tak se jmenuje, a to víš, je to Kazador. A je to poslední trpasličí rod, který měl na starost pod zlatí. A ty říkáš, že tam brnění, tak já bych se podělal na ty brnění. To je zajímavé nějaké. Dobrá. Přistupuješ zpátky, odcházíš teda tady od toho místa a jdeš směrem k těm kostlivcům, kteří sedí na sedačkách. Směrem nahoru po chozu a stupňovitý terase. Co děláte zbytek zatím? Já jdu tady dál podívat se na to. Tam teď stojí Bertram. A já jí teda, když přijde, tak jí vysvětlím v podstatě, co jsem viděl. Jo. Ukážu jí tu část vlastně proraženou,
i to malé místo, kde by se dalo protáhnout s takovým. Šlo by se tam dostat, ale nevím. Přijde mi, že cokoliv, co se snažilo dostat na druhou stranu, udělalo dostatečnou díru pro to, aby se tam protáhlo. A já nevím, jestli se mi zatím chce obličejem napřed a po čtyřech. Možná bychom zatím měli zkusit jiné možnosti. Mm-hmm. Také se mi tam úplně nechce vzhledem k tomu, co jsme viděli, cítili. Pojďme se ještě podívat možná do okolí, než uděláme další unáhlený závěr. Tady, v téhle části, viděl jsem tam snad nějaké další dveře. A vyrazím k ním. Jdu s tebou. Hoďte mi jeden na... Tyjo, jeden mi hoďte na mechaniku nebo postřeh. Postřeh můžu. A druhý mi hoďte na... Tyjo, postřeh. Takže nebo... Oba dva na postřeh. Postřeh nebo prosby, no. Takhle, oba buď můžete prosby. Použít postřeh, ale ty k tomu můžeš použít mechaniku a ty k tomu můžeš použít prosby. Ale prosby, já mám strašně vysoký. Já mám duševní potenciál. Mě to nevadí. Takže postřeh s prosbama. Duševní potenciál se nepočítá? Ne. Jo, počítá. Počítá? Počítá. Tak to je hodně. 7 plus 3, 10 9. Plus 9, 19. Já mám prosby 9. OK. Fair enough. OK. To je dost. A ty máš teda? 9. 9. Ty přicházíš k tělu v brněních. No. I na svých pancířích tak mají vyobrazené rody svoje. Bohužel, všichni jsou mrtví, překvapivě. A jejich těla uvnitř už jsou slabá. Ty kosti, které jsou uvězněné v železných skránkách, tak jsou hodně staré, ale kromě toho ještě velice křehké. Poznáš to podle toho, že jenom když se třeba někoho dotkneš, tak ty kosti, které jsou viditelné, tak se prostě skoro rozpadají. Tohle se standardně kostem nedělá. Tohle je jiné. A opravdu jako se jednou, když se dotkneš, tak si zase všimneš z černého slizu, který se překlopí přes ten pancíř a začne stejkat pomalu po tom pancíři, po tom erbu a dolů. Potom se rozplizne na zemi. Tu stejnou chvíli. Vy přicházíte k místnostce, která by měla mít dveře. Nicméně ty dveře odsud, když se přiblížíte blíž, tak oboje vaše síly, ta tvoje, tvoje, ty si myslíš znalost, a tvoje v tuto chvíli ještě stále aktivní síla, která zapuzuje temnotu, tak zjistíte, že ty dveře ve skutečnosti jsou průchozí. Že pouze imitujou dveře. Že to drží nějaká jiná síla, která se dá ale projít. Vy to vnímáte. Je to podobný těm bariérám? Trošičku ano. Méně, ale je to podobný. Máš pocit, že to má... Nechci říct úplně bránit to, co je uvnitř, jako spíš chránit to, co je uvnitř. Přes tou temnotu. Přesně tak. Je to opačné. V tom směru, který to nechce propouštět samozřejmě. Ale máš pocit, že ty bys mohla projít bez problémů. Že tebe to jako neodpuzuje. Tady už to nevypadá tak nebezpečně a nepříjemně. Mám z toho trošku lepší pocit než z té brány. Přesto ale, dítě, drž se za mnou. Borgaši! Tady je nějaká cesta. Vypadá to jako dveře, ale nejsou to tak úplně dveře. Je to nějaká další bariéra. A zřejmě tam ten někdo vykouzl, aby tu něco chránil. Bude to jedna z těch iluzí. Ale s tím už si já dokážu poradit. Žádná iluze není silnější než moje vůle. A udělám pár kroků. S taseným mečem. Můžeš projít bez problému. V tom případě jsem právě prošel. Co zbytek? Když jsem tam, já to slyším samozřejmě, a když jsem tam, je tam něco, co by mě zajímalo, nebo co bys chtěl vzít, nebo něco takového? Najdu něco? Postřeh. Nenajdu nic. Tak asi tě nic nezaujme. Jdu k tím dveřím. Nebo v tuhle chvíli, asi kdybys tomu věnoval víc času, tak možná něco najdeš. Jsme tě vyrušili. Otázka, jestli ten čas máš. Nemám. A vstupujete teda všichni tři společně v tuhle chvíli do té menší místnosti. Ona už na pohled, jak si všímáte v mapě, tak je malinká, takže se tam musíte trochu vklínit. Ve chvíli vstoupíte dovnitř, udeří vás velice živý puch. Jak ten zbytek tady byl lehký, prosycený prachem, prosycený vodou, prosycený tím stářím plevelem, otevřenou krem, tak tady uvnitř ucítíte krev a ucítíte lidské tělo, které je mrtvé.
tohle tělo sedí v rohu místnosti. V jedné straně. A vypadá velice, velice čerstvě. Trpaslice. V rouchu, které si spojíš s vykladačkou předků. A uprostřed stoleček. Jenže na tom stolečku leží druhé tělo. Tohle je zakonzervované, mrtvé, ale zároveň má otevřený hrudník. Ale ne zčernalý, pozor. Jenom otevřený. A srdce spočívá takovéhle vzdálenosti nad tělem. A tepe. Z toho srdce odkapává ještě stále asi krev, která je rozkreslená po podlaze a po stěnách. A ty žilky, které jsou po celé té místnosti, tak jemně prosvítají červenou barvou. A to srdce dělá. U té trpaslice, která sedí v rohu, tak vedle ní je stolek. Na tom stolku jsou nějaké listiny. Zdá se opět zachovalé. A je tam postel. Pravo. Co je tohle za herezi? Ty vystřelil rychle. Skáču k té trpaslici, používám první pomoc a prosím, vystřelil. Pomoží. A já dělám první pomoc. Ona jako... Zbláznili jste se. Ta trpaslice je mrtvá, ne? Ty myslíš tu na stole nebo v rohu? V rohu. Dobře. Ta v rohu je mrtvá, ne? Vypadá velice zachovalé, ale na první pohled působí mrtvě. A nelze to úplně říct. Co děláš? Já mi z toho blbě. Ale tak jako jdu za Borgašem. Spíš se jako dívám, co on tam dělá, jo? Než bych se snažila pomoct té trpaslice. Dělá takový Bertra mezi tím. Ten je z tohohle trošku vyděšený, protože tohle není něco, co by úplně znal. To je hereze, no. Nervózně se rozhlíží po té místnosti. V ruce ten meč, v druhé ruce stále tu pochodeň. A spíš jakoby se zádama tiskne ke stěně a tak jako nedůvěřivě si to celé prohlíží. Postřeh. To není mnoho. 6. V pořádku. No, takže se spíš rozhlíží jako zděšeně, řekněme. Přiskočíš k tomu, vypadá to, že i Vystřela se do toho úplně nežene. A i ty velice záhy zjistíš, že ta žena je mrtvá. Nemá puls. A takhle zblízka i smrdí. Ale zdá se, že jí tady něco asi udrželo. Nejspíš to srdce. Ona, všimni si, že má i, když se na to podíváš, že má i ruce od krve. A i na rouchu, na tom bílém, tak v těch částech rukávů tak je krev, která se jak kdyby do něčeho sahala. OK, dobře, já chytnu sekeru a začnu se soustředit úplně nejvíc na to, co říkal ten prospektor. Uh-huh. A jestli cítím, ať už je to magie nebo ten astrál, jestli tam něco prostě cítím v té místnosti. Uh-huh. Dobře, na to si neházím. To vypadá jako, že to udělala ona, to s tím srdcem. Říkám Borgašovi. Uh-huh. A děláš něco jiného. Ale vypadá to, jakoby se to stalo nedávno. Ty dveře, kterými jsme přišli, byly ale zapečetěné. Na druhé straně byla 100 let stará kostra. Jak by se dostala dovnitř? Soustředíš se? A i ta otázka ti padne, toho Bertrama. Protože jakmile rozvineš tu energii, kterou cítíš ze sekery, začneš se cítit oproti tomu, kde jsi byl venku, v bezpečí. Je to zvrácený, ale v bezpečí. Máš pocit, že to srdce tě tady chrání. A že kdybys tady zůstal, budeš v pořádku. Protože tohle pochází od trpaslíku. Jakkoliv je to nechutný. Vy mezi tím, co se Borgaš soustředí, tak zaslechnete, možná i tím, jak tady teď se trváváte a jak jste si i vy viditelně ulevili. Ale přesto zvenku, ten z toho prostoru, který je ty knihovničky a vody a tak. Zaslechnete kroky, ale spíš čvachtání, jak když chodidlo se dotkne vody. Velice zlehka. Jak kdyby někdo procházel tam venku a šel. Velice potichu. Velice zvolna. Slyšíte to taky? Někdo tam je. Někdo nás, možná třeba jsou to naši. Já se, jak jdu probudím z toho soustředění, nikdo nikam nepůjde. To, co se tady teď, kde jsme, tak jsme tady v bezpečí.
ať už je to jakkoliv zvrácené, tak to srdce a tady to všechno jsme udělali my, trpaslíci. A chrání nás to před ním, co je venku. Nikdy bych nic takového neřekl, nikdy jsem nic takového neviděl, ale teď tady jsme v bezpečí a musíme si pobavit o tom, co budeme dělat, protože tady to začíná být hodně, hodně špatné. Ta bariéra, ta zvrácenost, že je tady rukou vašeho lidu. Tady ta zvrácenost je tady proto, aby to ochránilo nikoho, kdo je tady, nebo něco, co je tady, proti tomu, co je teďka venku. To, co jsme viděli my dva, nebo já, a to, co nás tady celou dobu pronásleduje. Proč by ale někdo bránil zrovna tuhle místnost? V čem je tak zajímavá? Co se tady nachází? Třeba tu jsou ty krystaly. To si prohledat pořádně. Zkrátím to. Najdeš dopis. Chcete si ho někdo, chceš si ho přečíst? Jo. Já nemám číst. Já umím číst, jsem to prostě. Najdeš prostě na stole zápisník, asi tohle je poslední stránka, která byla. Ale psána. To není runama, je to normální... Je to runama. To umím. Ty bohužel nepřečtu. Já vám to přečtu. Je povinností vykladačky předků, aby zůstala klidná, proto svá slova píši jako důkaz, že jsem neselhala. Symboly protného srdce byly uvolněny. Mytické ochrany praskly a já zůstávám klidná. Co vůbec takové slovo znamená? Stojím s rukama na papíře. Poslouchám chroptění vlastního lidu z míst, odkud nemohu utéct. A oni nemohou. Prochází kolem. Slyším ho. Když hlasy ostatních utichají. Nahlíží, hledá mě, ale nevstoupí. Někdy jsem zvedla clonu. Já musela. Nechť je oběť mé učednice navždy spletena s osudem předků. Nechť ji přijmo v nebeských síních, ale já nemohla jinak. K záchraně, abych mohla dosvědčit, co se stalo. Až pro nás přijdou, až odpečetí chrám a zapudí. Klidná zůstávám, klidná. I když ho slyším. Co mi říká, že jsme přišli, odpečetili chrám, ale nezapudili. On už odpečetěný byl. To jsme udělali my. Nemám z toho úplně... Co jste našli u těch dveří velkých? Něco. Velkou silou udeřilo přímo do nich. Je tam díra, dalo by se tam protáhnout, ale... Tak tam máš svoji pečeť. Ty kroky venku budeme tedy ignorovat. Ne, nebudeme. Ty kroky to venku... Poslouchám se. Ty kroky venku jsou to, co, o čem píše ta vykladačka předků. Provedla rituál, aby ochránila sama sebe, aby mohla podat důkaz o tom, že se něco děje. Což my už jako víme. Já vím něco, já o tom nic nevím tady o tom, že? Normálně. Nejseš vychovávaný jako vykladač práv. Za mě to nejsou astrálové. Tak jak jsem to řekl na začátku, toto nejsou astrálové. Ať je to, co je to. Je to strašné a... Jak třeba tady ani žádné ty krystaly nejsou. Měli bychom co nejdřív vypadnout. Ale zaposlouchám se, jestli pořád slyším ty kroky. Teď ne. Jako kdyby prostě zmizeli. Chci se porozhlídnout ještě po té místnosti. Je tam nějaký stůl? Jo, ale i když se do toho dostaneš a začneš zkoumat, tak kromě zápisků dalších už nic moc nemyslíš. Možná si to necháš i přeložit Borgašem, je to nejspíš i postup k tomu, jak ten rituál udělat, a pak jsou tam spíš zápisky tady z chrámu a obecní jako práce kolem rituálu a kolem run. Takže. Ale žádný krystal, ne? No, nic o krystalech tady není. No dobrá, sice to venku nevypadá úplně bezpečně, na druhou stranu v této místnosti žít nemůžeme a já ani nechci. Některé věci je lepší udělat, než žít ve strachu z nich. A i když nerozumím těmhle heretickým věcem a nejsem žádný kouzelník, stále jsem Bertram Augenstein, generál 7. regimentu, a já se tady nebudu krčit a čekat na smrt.
Víte, u Betráma bych ještě počkal. Viděl jsi ty síně mrtvých trpaslíků? Máš pocit, že tolik trpaslíků by nedokázalo přeprat nepřítele, kterého bys mohl přeprat ty? A na co čekáme? Teď čekáme na to, aby jsme vymysleli buď to, jak se odsud dostat živí, nebo to, jak tady toto, co tady se děje, co nám tady píše vykladačka předků, jsme mohli třeba zase uvěznit, nevím, máme i výstroju, která má moc, Sargasovu. Jestli chceš žít tak jenom nazdař Bůh ven, protože máš svoje ego asi generál 7. regimentu, tak běž. Ale tato místnost už byla prohledána. Ano, já chci jít taky ven, ale musíme se domluvit na plánu, ne, že se tady vyběhneš a nevím, co se stane. Co jít na ten Ochos? Trošku ven z tady toho chrámu, možná... To bychom ale museli opustit tuto místnost. Co no. Samozřejmě můžeme, ale můžeme se o tom pobavit, než ji opustíš první, než se o tom začneme pobavit. Hovoř tedy. Ty zapečené dveře, nebo ty velké železné dveře, které jsme tady v tom chrámu měli, je tam díra. Ano, a dá se projít skrz. Takže někdo udělal díru z které strany? Z té nebo z té? Dovnitř nebo ven? Vypadá to, že odsud dovnitř. Takže někdo pustil to, co bylo zapečeteno vevnitř. Jestli s tím je souhlasíte. Je to možné. Proč by byly velké železné dveře na konci chrámu? Spíš se něco snažilo dostat na tu druhou stranu. Oboje tady je v možné. Tom se píše, že bylo něco zapečetěno tady. Kde jinde tady by bylo něco zapečetěno než za velkýma železnýma dveřema? Já od samého začátku předpokládám, že cokoliv, co hledáme, bude na druhé straně těch dveří. Někdo si dal velkou práci s tím, aby něco zapečetil, zavřel, ochránil. Ale upřímně, tou malou dírou do tmy neženu se tam, neženu. Máme další možnosti. A to je vrátit se zpátky do toho chrámu a skočit dolů, nebo dostat se dolů do té pracovny, asi pracovnice tam byla. A nebo prostě zkusit jít s těma hlavníma velkýma dveřma. Nicméně venku je něco, co pobylo asi všechny tady ty trpaslíky, co tady jsou. A já ať si myslím, že jsem velice dobrý válečník, a možná si i ty dobrý válečník, tak si myslím, že my dva bychom dokázali něco takového zastavit, jestli jenom protože jsme dobří válečníci. Já myslím, že už se to stalo před dávnou a dávnou dobou, ale samozřejmě neměli bychom to podceňovat a trošku se bojím, abychom to nějakým způsobem nepodpořili tím, že budeme lézt tam, kam nemáme, ale... Samozřejmě se to stalo dávno, protože tady trpaslíci nežijí 250 let. Nicméně my nemůžeme, jak říkal Bertram, zůstat tady v té místnosti. To s tím tak jako souhlasím. Tak každý první krok bude ven z této místnosti. A dále, jak se u nás říká, až k tomu mostu dojdem, tak jej překročíme. Co si myslíš ty jako generál? Dveře nebo díra? Díra může skrývat nějaké další informace, které by se nám mohly hodit. Dveře na druhou stranu nás můžou dovést přímo k problému, který můžeme hrdině vyřešit. Oboje má své plusy i mínus. Přímočará cesta, anebo radši zvolíme cestu bezpečnější. Nebyli byste první regiment, který jsem ztratil přímočarou cestou, takže možná bych tentokrát zvolil přece jenom tu bezpečnější. Nedělám to kvůli sobě, dělám to kvůli vám. Bertrame, ušel si dalekou cestu, určitě si toho už mnoho zažil. Vždycky mi k vítězství stačilo jediné. Být Bertram Augenstein, generál 7. regimentu. To mi zatím vždycky stačilo. Já když tady to říkáš. O čem, že jsme to mluvili? Borgaš odchází. To je kuráž. Tak jsem si to představoval, mladíku. Výborně. A pokračuju za ním. Ve chvíli vylezete ven, tak se vracíte zpátky do té síně. A máte pocit, že zůstala taková, jaká byla? Akorát, že vůbec. Možná se změnily jen nepatrné drobnosti. Možná ta voda je tmavší. Možná sem proniká méně světla skrz ty kužely s prachem, které opět vyražené vitráže. Možná ty mrtvoly, které leží na schodech, jsou jinak otočené, kdo ví. Každopádně, když sem vlezete, máte zvláštní pocit stálosti a zároveň změny. Co děláte?
Nestrácejme čas. Přísahal bych, že ten neboštík koukal jiným směrem. Pokud se bojíš, chyť mě za ruku. A jdeme. Ha! Opět ten trpasličí humor. Nebo díra. Do díry. Díra. Procházíte zpátky k jezírku a... Mistry, jo. Když se dostanete do té místnosti s jezírkem a kochozu a blížíte se patrně k díře, tak zaregistruješ dvě věci. Za prvé, opět tvoje stále temnota. Zaregistruješ, že ta socha, kterou Borgaš nakřáp, jak kdyby ta prasklinka, která tam pro tvoje oči ještě pořád visí, jak kdyby se v těchto místech takhle rozvětila trošku. Mm-hmm. Jenom nepatrně. Ale přesto vidíte. A když si tohle uvědomíš, tak na těch schodech, vlastně, které vedou k ochozu, tak si i všimneš, jak dvě ruce zase za jednu tu stranu těch dveří. Ale teďkon už máš pocit, že vidíš i dvě černé oči v bílé hlavě, jak se naklání, propalují tě očima. A ve chvíli, se tam ale podíváš, tak takhle pomalu zajedou zpátky. V tu chvíli teda oni samozřejmě směřují k díře. A ničeho si nevšimne. A voda kape. Nezůstávej pozadu. Drž se s náma. Ta temnota sílí. Nesmíme ztrácet čas. Tak tedy vyražme. Arno mě vytáhnu lano. Hodím ho trpaslíkovi. A už si ho navazuju na ruku, že prostě jdu do té, že už jdu do té díry. Já uvažu kolem nějakou šutru. Dobrá. Zaříši! A pomalu se spouštím dolů. Spustíte se do místnosti, která je o patro níž. Skutečně to působí jako pracovna. Já si otočím správnou stránku. Zaujme vás opět, jako vždycky, několik věcí. První z nich je tapisérie, která je za velkým stolem, kamenodřevěný. Velký pruh látky, která zjevně vydržela. A je to už na první pohled znak rodu Cazador, tedy těm, co tu vládli pod zlatí. Mm-hmm. Samozřejmě potom ten obrovský dřevěno-kamenný stůl, přímo před ním ta chlouba trpasličích lordů a křesílko. Dva velké krby. Výhně. Několik slezlých obrazů, zbytky tapisérií, které nevydržely tak jako ten hlavní, a už strouchnivěly. Je tu po stranách místnosti několik knihoven, které jsou stavěné až do stropu, aby asi za první místnost opticky zmenšovaly a zároveň ji dělali útulnější. A rozpadl je kus chodby, který je v jedné části hned vedle dveří, které vedou ven. To znamená, zdá se, že tady kus vypadlý chodby a zdá se, že to vede někam do chodbičky. A dokládají to i dveře, které jsou spola zasypané z jedné strany. Zdá se, že jedno to křídlo by šlo odevřít a po případě, kdyby se člověk osnažil, tak možná by našel podobnou cestu i skrz tu stěnu. To asi záleží na vás. Kdybyste chtěli tuhle místnost opustit. To lano samozřejmě stále drží a dopadli jste sem. Je tady větší tma, to znamená, tvoje pochodeně potřeba opět, tak zase zapálím, aby obsáhla prostor. A Myhotavé, že ten obrys, Myhotavý kousek toho ohně, tak tady vykrajuje trošku jiný prostor, než tady byl nahoře. Tady se cítíte víc v suchu. A cítíte se tady víc útulně bych neřekl, ale víc zachovalé. I ten stůl, i ta tapisérie za ním, i ty knihovny. Působí to méně rozpadlé než nahoře. Mm-hmm. I ten krb samozřejmě. A ta díra, ta vypadá jako, že se zbortil strop, protože jakoby je poznatelný. Ano, zdá se, že se propadla spíš, ano, strop vlastně. Takže ty kameny jsou právě vlastně vedle vás a zároveň to asi sebou strhlo i kus stěny, která nejspíš se trošku vypadla taky a vlastně i v té, taky v dáchté straně, kde jste spadli, tak jsou i ty dveře, kterýma se dá jít ven, takže. Já hledám cokoliv. Co by mohlo mít společného, abych se dozvěděl informace o tom, co tady bylo uvězněno. Dobrá, takže... To samé, hledáme informace. Tak asi neházejme ani... Já nehledám informace. Mm-hmm. Mě jako teď hodně vyděslo to, co jsem viděla, a to, že ta energie pořád proudí dál. Nechci stresovat, takže jako mlčím, nechávám je dělat si svoji práci, věřím tomu, že něco najdou.
když tady něco bude. Ale jako v mysli bych se soustředila na Sargasse, stvořitele světlo. Modlila bych se, prosím, ochraň nás, nech nás odejít živé, ať je to, co je to, dej mi sílu. A prostě snažím se jako tvořit nějakou takovou tu ochrannou bariéru kolem nás, mm-hmm. abych od nás odrážela tu temnotu. Jo. Dvě věci. Vy to začnete prohledávat, na to si házet nemusíte, protože se oba soustředíte na stejnou věc a jdete po jasně pojmenovaný věci. To znamená, velice brzo najdete na stole opět kus listiny. Je to deník tohohle místního lorda. A jsou to patrně zápisky posledních dní. Ještě než to přečteš, ty cítíš, že moc skutečně začíná vaše tři těla obklopovat, ale zároveň máš pocit, jak kdyby stvořitel Sargasse, kdyby k tobě nepromlouval skrz tu magii, kterou teď provozuješ, jako kdyby k tobě nestál čelem, ale zády a s rozpřaženýma rukama něco držel od sebe. Mm-hmm. Nemluví s tebou, mm-hmm. pouze ti propůjčuje svoji moc. Ale to ticho, které jsi zvyklá, že když mluvíš, když ti propůjčuje sílu, tak je to ševelení, je to rozhovor, který jde mimo tebe, který nechápeš, ale přesto mu rozumíš. A teď je tam ticho. V té skořápce té magie a toho, jaké spolu máte spojení, tak teď je prostě jenom ticho. Mm-hmm. Přestože ta magie funguje. Ale je to znepokojující. Mm-hmm. Vy samozřejmě najdete tohle jako nějaký doklad toho, co se tu dělo. Tak je to asi strpáštíně. Je to opět vrunštíně. Vrunštíně. Rychlejší je to dost. Den pátý. Výzkum kolem unikátních nerostů pokračuje. Naše sonda odhalila mocné těžiště. Jehož spojením se strukturou krystalu budeme schopni vyrábět syntetické drahokamy. Jsem hrdý na všechny členy výzkumného chrámu. Den osmý. Zastihli nás silné otřesy, zavalili přístupovou chodbu a poškodili chrámovou zeď i strop. Mám obavu, že zde několik týdnů zůstaneme, ale na druhou stranu nás nikdo nebude rušit při pokračování výzkumu. Den desátý. Někteří z nás se necítí dobře. Vypovídají, že slyšeli podivné zvuky, aniž by v chodbách kohokoliv spatřili. Poslal jsem k ním vykladačku předků. Jistě si s jejich problémy poradí. Jiným není dobře. Den jedenáctý. Godruk objevil symbol se srdcem. Kdo si ho namaloval nad hlavní dveře? Nevyslovená výtržnost. Den dvanáctý. Srdce nad dveřmi bylo porušeno. Když jsme se ho pokusili smít, i já nyní slyším zvuky a Hedrina při ohlednutí spatřila tvář, naklánějící se za rohem. Nejsem pověrčivý, ale nemám z toho dobrý pocit. Den 14. Godruk zemřel. Nalezli jsme ho s vytrženým srdcem. V jehož krvi nakreslil druhý symbol. Zdá se, že zešílel. Strašil nás a nyní spáchal sebevraždu patrně, kvůli závalu. Den 15. Nebo to nebyl Godruk. Dnes při koupeli jsem spatřil obličej. Za rohem. Poté svíce zhasly. Než jsem došel pro sekeru, světla se vrátila, ale těžký pocit u srdce zůstal. Od té doby buší rychleji, jako kdyby vědělo, že se něco děje. Jako by vědělo, že si pro něj někdo jde. Den 16. Halucinace. Musí jít o zatracené halucinace. Přece nejsem blázen, ale ty zvuky nahoře v chrámu, ty znějí tak reálně. Den 17. Nahoře je ticho. Naprosté ticho. Včera jsem slyšel ráno, ale asi už ji opravili. Jen jsem bláznil. Nic se neděje. Jsem rád, že je tu se mnou nový, že je tu se mnou můj nový přítel. A šmouha od krve. A jak to dočte? A řekne slovo můj nový přítel, tak vaše srdce začne bušit rychleji. Možná proto, že v tu chvíli zvednete oči mimo děk a v té díře, kterou jste sem přišli, tak všimnete naklánějící se hlavu s černýma očima, bílej obličej. Jak se stahuje zpátky, ale daleko pomalej než předtím. A kouká. Vidíte, jo? Vidíte to všichni. A pak je pryč. A vaše srdce pomalu se vrátí zpátky. Jestli tohle nejsou ti astrálové, o kterých mluvil ten prospektor,
tak už nevím. Ha, podle toho deníku, podle toho dopisu, jo, ale tady to se mi opravdu vůbec nelíbí. A musíme dál. Asi není čas na nic čekat. Pokud nám dokáží pomoct krystaly, moje sekera, pojďme to zkusit, já nevím, zabít, uvěznit, utéct, sebrat krystaly, netuším. Pokud něco takového, jako krystaly, těhle trpaslíci měli, proč by je nepoužili ke svojí vlastní ochraně? Jako chci se tam porozhlídnout po té místnosti, jestli tam prostě nejsou nějaký krystaly. Už jako trošku jsem v psychu. Postřeh. Minus 5. Za to psychu. To je minus 5. Takže 6. V té místnosti žádné krystaly nejsou. Ale co objevíš a co zaslechneš, když začneš hledat, tak je, že v té chodbě, která je vedle, které vedou ty dveře, tak zaslechneš tam asi kroky. Myslíš si, že někdo prochází tou chodbou? Takhle rychle zhruba. Slyšíte to? Slyšíte to? Vlastně, možná jo. Já nevím, kroky já už. Kroky opět. A některé věci je lepší udělat, než jít ve strachu z nich. A dojdu k té chodbě, tak abych se tam podíval. Já chci běžet tam. Když ty přiběhneš k chodbě, doběhneš, nahlídneš do ní, ty kroky z místa, které jsi slyšel, tak tam vůbec nejsou. Tam nikdo tam není. Tam nahlídneš tam, je tam skutečně dlouhá chodba, ale nikdo v ní. Je tam jenom ticho a tma. A máš pocit, že tam asi ani žádný nebyli. Žádná ozvěna kroků, který by utíkali pryč. Taky nezaregistruješ. Ne, je tam fakt ticho. Úplný. Už taky máme halucinace a to, co je tady, tak nás začíná ovlivňovat. Měli bychom okamžitě jít dál a pojďme tady tou chodbou, ať už vede kamkoliv. Souhlasím, nahoru tím lanem nepolezu. Ne. Jdeme dál tou chodbou. Jo, a já si prostě dokola říkám, prosím. A jdu první, protože vidím. Prosím, stoj při mně, buď se mnou, kde jsi, buď s námi. Opět je stále jenom zády. Ochraň mě. Chodba má dvě části. Ta blížší k vám je zavalená asi tím stejným závalem, který způsobil i ten propad toho stropu. Opět, zdá se, že možná, kdyby se tím někdo zabýval, dalo by se projít skrz. Ta volnější cesta v tuhle chvíli pro vás je ta, která vede směrem před vás. Zdá se, když se zorientujete, že je to směr, který vedl k těm velkým dveřím, které někdo vyboulil. To tím směrem zkrátka. Z té vaší místnosti do té vedlejší, kde byly ty tribuny a kde jste našli to srdce a tak dále. A dál. A na konci jsou dveře a jedny další ještě zaregistrujete vlastně naproti. Asi zdá se někde v polovině té chodby. Tak jsou ještě jedny. Opatrnost je už není potřeba. Měli bychom jít co nejrychleji můžeme. Ano. Tady je to asi úplně jedno. Hrajeme o čas. Čím díl to budeme. Nezdržoval bych se tou zakopanou chodbou a prostě pokračoval dál za nosem. Jo. Dobrá, chcete se zastavit u těch dveří, které jsou v polovině chodby, nebo rovnou jdete k těm? Já se chci zastavit u těch dveří. Nahlídli bychom. Bychom. Dobrá. Nejsou zavřené. Jsou pootevřené. Není to nic, co byste nedokázali vidět. Je to místnost, která zjevně zde působila jako jedna z nocleháren, protože je naplněná postelema, štíhlejma postelema, kdy u každé je truhlička na osobní věci. Je tam jeden, dva psací stolky, na kterých jsou opět nějaké knihy kalamáře. Nicméně na každé z těch postelí leží tělo, kostra. Všimnete si, že všechny mají zavázané oči nějakým pruhem látky a všechny do jedné mají otevřené hrudníky, kdy kosti jsou zčernalé. A na zadní stěně té noclehárny je symbol srdce a přerušená spodní čára. Pojďme pryč. Je to něco zajímavého?
Záleží, kolik času tomu chcete věnovat. Já si podívám kolem těch přesích stolků, jestli tam není něco napsáno. Tak mi hoď postřeh s výhodou. 9. Co zbytek? Ne. Já zkusím jenom nohou, prostě jak tam je ta prostě 250 let stará truhla. Prostě jen tak nohou kopnu do toho víka. Jestli náhodou prostě, kdyby tam byl fialový krystal a mi odešli, jo, tak bych z toho neměl radost. To železo, které tu truhlu zjevně drží ještě pohromadě, tak se uvolní, protože ty prokopneš tu strouchnivý dřevo, který tam ještě mezi tím je. A všem myslím, že vevnitř jsou patrně jenom kupy strouchnivělých látek. A asi patrně nějaký sušky malý, kovový, zlatý. To mě nezajímá. Najdeš pár spisů na stole? Je to 9. To není mnoho. Přesto. Najdeš alespoň něco. Je to opět další psaný svědectví o tomto místě. Fuck. Všichni tu zemřeme. Nedokážeme ho spatřit. Nedokážeme s ním bojovat. Vykladačka předků se zavřela do své kanceláře a studuje. Nahoře probíhá boj a my jsme tady dole. Sami. Mí bratři si zavazují oči, protože nechtějí vidět, co se stane. Už viděli mnoho, neustále jsme viděli obrazy, už od té doby, co zemětřesení narušilo jeden z fialových krystalů. Plíživé stíny, zvuky, hlasy. Už nevím, co je reálné a co vyplode mé fantazie. Bojím se, že jsme vypustili moc přesahující naše chápání. Ale záleží na tom? Ne, bez tak nevím. Je to reálné? Fialový krystal, jen s ním ho dokážeme vidět. Prý, nebo ne? Odpuzuje ho i vyvolává, zahání i přitahuje. A těch srdcí, rozmazaných po stěnách, každé jedno známé znamená mrtvého. Každé jedno znamená bolest. Sochy, zapečetěné v hlavní síni. Tam jsme je dostali, ale jedna se uvolnila. Zastihl nás tak nečekaně. Zemřeme, vím to. Snad nás předkové přijmou, i když padneme s očima zavázanýma. A vydlouhnu týma. Máte pravdu, je to astrál. Není pochyb. A ten astrál, já s ním dokážu bojovat, pravděpodobně. Vypadá to, že nikdo z místních nebyl vyzbrojen takovou sekerou, o které mluvil prospektor. Já? Ano. Jdem dál. Stejně nemáme co tady dělat. On jsou v těch sochách, takže pokud bys chtěl proti ním bojovat, tak... Ty krystály? Ne. Ne, ti astrálové. Ale já nevím, já... No bojovat proti ním nechci, já chci zabít toho, co tady pobíhá. Vypadá to, že je naše povinnost učinit přítrž tomu, co se tady děje. Už pro mé předky, pro mé trpaslící bratry a sestry. Už jen pro čest. Pojďme dál, ale čím díl tady budeme, tím víc... Pokračujeme dál. Ty máš sice sekeru, ale já... Ne, tak po očku koukám, jestli někde se taky nepovaluje modrá sekera, když tak na tímhle přemýšlím. Nikoliv, ale ve chvíli zmíníš to, že je musíš zastavit kvůli předkům, tak se z chodby a z místnosti pracovny tak se ozve tichý smích. Takový ten těžko slyšitelný, těsně za hranou toho doslechu, tak slyšíte tiché, ano, tiché smání. Kdyby vám někdo dával znamení o tom, co si myslí. Já vykouknu do té chodby. Já nechci nic vidět. Jen se směj! Už si jdu pro tebe! A chytám sekeru a běžím k tady těm dveřím. Já taky vycházím. Já běžím za Burgašem. Se smíchem se potýkám celý svůj život. Jestli si myslíš, že tohle pro mě něco znamená. Nevíš, kdo je Bertram? Ale ty si všiml, že Burgaš už šel? A radši vyháčím taky tu chodbu. Já běžím za nima a jakoby snažím se nějak jako ve svý ruce probudit světlo. Mm-hmm. Ve chvíli, kdy ve své ruce probudíš světlo... Zabije tě, Berto. Tak si všimnete asi všichni, protože tohle se stane velice rychle. Tobě se v ruce objeví bílý kužel a koule světla, která se začne roztáčet v tvé ruce. A v tu chvíli... Asendo. V jednu chvíli
najednou a i tvoje oči zhasnou. A vy nevidíte vůbec nic. Jako vteřinu třeba. Během té vteřiny tě někdo chytne za ruku. Někdo tě chytne za ruku tak silně, až to začne vyloženě bolet. A pak se v druhé vteřině se rozsvítí. Zpátky vidíte, ty v ruce nemáš vůbec nic. Viděl jsem. Ale tady, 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 kdyby ti nechty zaryly pod kůži, teče ti z toho krev. A tohle je fyzický. Tohle nemá s psychikou a s halucinama. S halucinacema nic společný. Takhle tu ruku ještě se ti třepe. Jenom vidíš, jak ti krev teče po ruce a spadá dolů. A to světlo, které tady bylo, je pryč. Ty jsi možná díky sekeře na okamžik zahlédl modrý, na fialovělý, na modrelý. Vy trpaslíci vnímáte barevný spektrum trošku divně. Fialovo-modrý obraz, který se zjevil vedle i Ivistrie, nebo v místě, kde měla být. Pak jsi tam viděl bílý kůžel světa a pak bylo se všechno pryč a všechno je normál. Bylo to takhle, takhle. Buší vám z toho srdce a ten tichý hlas, který jste slyšeli, je o něco silnější, jenom se zase vzdaluje. A já teda, když tohle si toho všimnu, uvidím to na vlastní oči. Tady teď končí veškerá legrace. A jak mám ten svůj meč, vidíte, že to je krásný vykládaný meč. Je to meč rodu Augensteinu, leč teda bohužel ne magický. Tak si vzpomenu na to, co mi vždycky říkal Vektor. Když prostě se potýkal s těmahle věcma. Vytáhnu hlavičku s olejem. Chvíli mě omluvte, potřebuju si něco připravit. A celou tu čepel zliju pořádně olejem. Zase to schovám. A tak to jako zvednu. V jedné ruce ten meč politý olejem, v druhé pochodeň. Pokračuj, meš. Já se otočím k Vistry. A já jsem to taky vlastně viděl, že jo? Nepoužívej světlo. Tady nám nepomůže. A běžím. Dveře v té chodbě a v tom závěru té chodby, tak jsou ze stejného materiálu, jako byly ty nahoře, ty velké. Ale tady jsou zavřené a zapečetěné a zadělané v celé té chodbě. Ty je dokážeš otevřít. Dokážeš to bez problémů. Nikdo jiný ale ne. Nikdo není trpaslík, tyhle dveře nedokáže otevřít. Pokud by do nich nedal opravdu velkou ránu. Já je otevřu, protože jsem trpaslík. A otvíráš je. Tyhle dveře jsou pro vás vždycky velice důležité. Protože vedou do míst, která jsou pro trpaslíky klíčová. A jsou to doly. Vstupujete do kulaté místnosti, kde je důležité především to, co je naproti vám. Protože to je pak chodba, která vede dál. A který jsou koleje a u nich je vozík. Uprostřed vedou točité schodiště kamenné, které vede nahoru k poklopu, který je ale ze stejného materiálu jako tyhle dveře. A vy si všimnete, že na těch kolejích je vozík. V tom vozíku nevíš, co po tobě chtěli, nebo kolik toho chtěli trpaslíci. Tenhle vozík je naplněný fialovýma krystaly. Různých velikostí. Vy když je vidíte, nemáte pocit, že jsou úplně fialový, jakožto, že jsou spíš do modra. Pro tebe jsou fialový. A ty koleje vedou dál. Všimáš si, že u vstupu do těch dolů tak jsou dva sloupky, které prozařují fialovou, modrou barvou. A jsou na nich vytesané runy, které symbolizují za prvý vaše rody, jejich slogany. A nahoře nad tím vlastně vstupem do toho dolu tak je ještě napsáno, jediná válka, která má smysl, je ta za věčnost. A tenhle vozík je venku z toho dolu. Je na to. Myslíš, že to co já? Tohle je větší než lov místního astrála. Tyhle krystaly by mohly tvému lidu velice pomoct. Je naší povinností dopravit je ven. Myslíte, že tam dole jich je víc? Podle těch dopisů a toho, co jsme si přečetli, tak odsud asi ty astrály přišly. Neříkal něco prospektor o portálu, kterým astrálové vlastně přicházejí. Co když tady otevřeli po... Já se omlouvám. Ten vůz je vlastně mimo tuhle místnost. Co splet. Není venku z dolu, ale je jakoby vevnitř. Je těsně za těma sloupama. Chyba? Chyba. Pojde. Stane se. Já vím. Děkuju. Vím. I Mr. PJ se někdy... Rozumím. Pokud mluvil o portálech, kterým astrálové přicházejí, a podle toho, co se tady četlo, tak pokud si to dáme dohromady,
teoreticky se tady mohl otevřít portál. Mohl. Psali tam něco o tom, že zemětřesení porušilo fialový krystal. Já nevím přesně, jak to funguje, ale pokud fialový krystal dokáže, tam psali to, dokáže bránit i přitahovat, odpuzovat i přitahovat, bránit i to druhé. Někdo tam byl napsané. Takže je to pro ty astrály asi obojetné. Je to přitahuje, i je to odpuzuje. Já zkusím jít skrz tu bránu v tom vozíku, jestli půjde. Projdeš mezi sloupkama. Ve chvíli, kdy je míš, tak v sobě ucítíš hlasy svých předků. A chrásky okamžik se spojí s tvojí sekerou. Protože tvoje sekera je ze stejného patrně materiálu, jako vnitřek těch sloupů. Ty barvy, jak říkám, pro tebe jsou fialové, modré. V jednu chvíli, když procházíš, tak i tvoje sekera je vlastně fialová, spíš máš pocit. A kdyby se spojila s těma sloupkama a ty v sobě uslyšíš prostě ty hlasy těch lidí, kteří tady byli před tebou a před tebou a před tebou a před tebou a před tebou. A je to vlastně fajn. I kdyby byli spojený s tou sekerou a pomáhali ti. A pak projdeš skrz, je to krátký okamžik a jsi zase jakoby mimo. A vím, co říkali? Ne, jsou to spíš neurčitá hesla. Ohledně boje a věčnosti a jak říkám, je to vždycky mimo dosah toho vědomí. Ty víš, že to probíhá, ale není to úplně jako slovo jako přímo, nebo věta jako přímo. Je to ševel hlasu. Mm-hmm. Tak je to věčnost. Je to tak. Je to co člověk nedokáže úplně sformovat, protože je jenom člověk. Co bys potřeboval větší kapacitu mozku na to. To hodně. A máš pocit, že v tu danou chvíli máš i pocit, že možná něco podobného máš v sekeře. Že to je ta síla těch předků, kteří, když umírají, tak živí trpaslíky dál a dál. A možná to, z čeho je vytvořená tvoje sekera, tak s tím souvisí. Což jsi nevěděl. Ale jsi na mé uvozu. Já taky projdu k tomu uvozu. Já jdu za ním. Jo. Ještě předtím. Ty koleje vedou dál do temnoty. Ten vozík je tady jediný, je naplněný až po okraji bílejma, fialovýma krystalama. Akorát. Že ve chvíli projdete s těma sloupkama, tak jsou už ani ne modrý, ani ne fialový, ale spíš na zelené. Máte pocit, že to, co se tady děje pro vás, tak je změna barev asi závislá na tom, z jaký strany na co koukáte. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy projdete k ním, tak z toho vozejku, z té zelení, tak k vám začnou k vám přicházet hlasy. Tiché, podprahové, ale vy je dokážete rozeznat. Oba. Každý z jiného důvodu, ale vesměs ze stejného zdroje. Protože tobě to napoví stvořitel. Tobě to napoví tvoje vnitřní mozek, samozřejmě, to tvoje vnitřní inteligence. To, co tam v tobě sídlí. A vy na chvilinku víte, že ta zelená a že ty slova, které k vám proudějí zase od těch vašich patronů, takže jsou podobná, jako když se bráníte jedné specifické věci, kterou potkáváte až příliš často od té doby, co jste překročili řeku. Zhouba. Patrně. Mm-hmm. Máte pocit, že kdybyste si ten krystal vzali a řekli si ok, jo, všechno si to vezmu, takže byste možná dříve či později. Fialové, pohodě. Je to v pořádku, ty krystály nám pomůžou. Cítil jsem sílu předků a dokonce v mé sekeře jsou asi předci, kteří mi pomůžou v boji. Díky tady tomu. Ne, Borgaši, to nejsou fialové krystaly. Tak vidím fialový krystal. Prošel jsem branou z fialových krystalů nebo nějakých. A mám doma fialové krystaly. Nevím, co vidíte vy, ale fialová? No, ta barva se mění. Možná je jedno, jakou mají barvu, ale cítím z nich zhoubu. Nesmysl. A souviselo, nebo dávalo by to smysl, proč jim ty krystaly nepomohl. Už si to na začátku říkal, kdyby tu měli krystaly, kteří je ochrání před astrály, tak by tu nebylo to, co tady vidíme, to, co tady cítíme. Tak už by tady ty astrálové přece nebyly. To děvče není úplně pomatené.
Taky jsem měl pocit, jako by byla zhouba v blízkém okolí. Zvláštní, protože jsem upřímně na zhoubu teď vůbec nepomýšlel. A z ničeho nic, zdá se. Se jí obáváme oba. Něco je špatně, něco je hodně špatně a já se přiznám, že nevím co. No, když jste to viděli, když jsme se setkali se zhoubou. V posledních dnech tady je jí mnohem víc a přece trpaslíci, bylo mi to divné už předtím, že tu je vůbec trpasličí stavba a přitom se s trpaslíky člověk jen tak nepotká, až na ty, co nám stojí za zády, ale... Oni tady byli před 50 lety, to je trpasličí město. Než přišla byli, zhouba. Ale už tu nejsou. A přece kdyby ty krystaly pomáhaly, tak by tu stále byly. Vypadá to, že tyhle trpaslíky nevyhnala zhouba, aspoň ne tak, jak ji známe. Nebyly tady bitvy s bezduchými těly vesničanů. Tihle trpaslíci zemřeli na něco úplně jiného. Ale kdy? A proč? Si naplním dva krystalama. Kolik? Nesej. Tak nevím, dám si tam pár kousků. Prostě naplníš si třeba takový levák. Jo. Ve chvíli na to šahá, tak nemáte jiný pocit, když to začíná jako sbírat. Vlastně čím jste tady díl, tak tím víc máte pocit, že ta energie, která k vám proudí, nejde až třeba tolik z těch krystalů, jako z toho místa tady, za těma sloupkama těch trpaslíků, od té doby, co jste kolem nich prošli. Možná ty krystaly nejsou tím zdrojem, možná ten zdroj je v tom tunelu jako takovým, ale ty krystaly s tím nějak souvisejí. To je jasný, jenom nevíte jak. A nemáte pocit, že jsou vyloženě nebezpeční. Asi, kdo ví. Možná záleží, jak s nima člověk funguje. Kdo ví. Ale, jak tady jste, a začnete postupně rozdělovat tu krystalovou část a tu, která je venku. Jak kdyby v těch krystalech byla uvězněná, ale venku v tom tunelu byla volnější. A ta volná část právě teďkon v tuhle chvíli k vám začíná pronikat. A vy začínáte mít pocit, že vám začíná našeptávat, co máte dělat. Protože jste oba v kontaktu s něčím nadpřirozeným, tak to nadpřirozeno vám to v tom brání. Vidíte, že i Borgaš je úplně v klidu. Asi z jiných důvodů, ale. Ale máte pocit, že kdybyste byli standardní vesničani, lidi, bez přítomnosti někoho, kdo vám pomáhá, v mém případě prostě je to něco. Takže byste měli velkou touhu jako toho poslechnout. A udělat co? V tuhle chvíli si nejseš úplně jistý, ale spíš ti to jako říká, pojď ke mně, staň se mnou součástí, budu s tebou. Neříká to nic konkrétního v tuhle chvíli. Mm-hmm. Je to jako lákavý, ale ty dokážeš velice jednoduše zjistit, že to pro tebe není úplně správný, protože máš tam hranici něčeho, co v sobě máš a co ti říká, nedělej to. Dobrá, tedy, když si zhrneme, co jsme zatím zjistili. Trpaslíci tady přišli kopat, jak už je u nich zvykem. Je dost možné, že se prokopali někam, kde se prokopávat neměli. Možná to zemětřesení bylo způsobeno jejich prací. A dost možná dále v téhle chodbě můžeme najít zdroj toho, co k ním proniklo. Jestli je opravdu nějaký portál, o kterém mluvil ten trpaslík venku, hledal bych ho právě tam. Myslíš astrální portál? Je možné, že se k němu tví předkové prokopali. Je možné, že to způsobilo zemětřesení v dolech. Ale proč mluvíte o zhoubě teda? Nevím. Třeba to spolu nějak souvisí. V jednu chvíli mě přišlo, že i z těch krystalů vychází něco známého. Pocit, který jsem měl v době, kdy jsem měřil síly právě se zhoubou. Něco je divně. Nevím, jak jsou tyhle věci propletené. Zhouba samotná je hereze. Zhouba samotná je magie. Nemůže to spolu nějak souviset? Nemohlo to přijít spolu? Říkali, že astrálové jsou z nějakých jiných světů. Není zhouba třeba ze stejného? Tohle nejsou věci, které by učili na generálské škole v říši.
Mrzí mě, že tady místo mne s váma není můj bratr. Ten by se v těchto věcech vyznal. Dokážu protlačit ten vozík dovnitř? Nemáš pocit, že ti to v tom něco brání? Já to chci zkusit. Borgaj začne tlačit vozík. Počkej, myslíš dovnitř jako zpátky do toho chrámu? Mám obavy, že to přitáhne ty astrály. Netuším, opravdu netuším. Ale je-li tam portál, měli bychom se tam vypravit a zavřít je. Ty ale mluvíš o podzemí. On to tahá na druhou stranu do chrámu. Nevím. Na jednu stranu ano, měli bychom vzít krystaly a měli bychom je odnést ven. Na druhou stranu to, co je tady, musí být zastaveno. Ale musíme ho zastavit. Tu chvíli má vozík už na kraji. Chcete si něco dělat? Asi jo, ne. Nechci ho zastavit. Borgaši, ne. Upřímně nevím, co je správně. I Vistria? Jako, pojďme si říct, že silou to nedáš. Takže zkus udělat něco, co by ho v tom zabránilo. Nemůžu mu zkusit... To by asi... No, já bych mu zkusila podkopnout nohu. Kopnout ho do kolene. Víš, zezadu, jakoby zezadu. Ať si na atletiku. Prostě i vystřeje na boj bez zbraně. Až plus trojku asi. Mám plus trojku. Tak za... je to boj bez zbraně, no. No, jasně. Jo, no. Počkej, na akrobaci jsi říkal? Atletiku. Na atletiku. Takže 10. Začínáš na odolnost. Jenom čistě na odolnost. 10. Ještě jednou, prosím. To stejné. 13. Míň než kopneš, předtím. Trefíš ho do kolene. Mm-hmm. Někdo tě praští do kolene, máš pocit, že se ti ta noha začne ohejbat a že kdyby to byla silnější a lepší rána, tak by tě to zastavilo a schodilo na zem. Takhle jenom poklesneš, ale můžeš pokračovat v čemkoliv, co jsi dělal. Zbláznila ses? Nechoď tam. Proč bych tam neměl chodit? Možná jsme na ně krátcí, já proti ním tam nic nezmůžu. Tady cítím jistou ochranu, ale... Nic, povědějte. Vy mluvíte o zhoubě, já žádnou zhoubu nevidím, necítím. Já potřebuju zabít toho astrála, co je vevnitř. Krystaly je přitahujou, pravděpodobně, ale jsou venku a já je potřebuji dostat dovnitř. Když přijde ten astrál, tak ho dokážu zabít, protože mám sekeru. Vy si můžete vzít ty krystaly a můžete mi v tom pomoct. Já tady žádnou zhoubu, nebo nevidím tady žádné známky zhouby. Ale vidím ty astrály a snažili se mě ovládat a já tam prostě proti ním jsem slabá. Kde jsi proti ním slabá? V tom chrámu, já se bojím, že mě ovládnou stejně tak jako všechny ostatní trpaslíky. Ty tam nechoď. Jak se dostaneš ven, jako chceš jít dolů? Tam je zdroj toho, co tady všechno děje, pokud vím, ne? Já jenom věcná, já to tam musím stavit. Ty vadí, vás ovládá zhouba, proč tam chcete jít? Tomu podlehnete, ne, kurva? Dobrý, konec pauzy. Jako dokážte mi to rozumně vysvětlit, proč bych neměl vést ten vozík dovnitř, nalákat sem toho astrála a zabít ho. Já dokážu toho astrála zabít, dokážu tady očistit tady to místo. Ten astrál se tady odněkud vzal. Když ho zabiješ, jak víš, že nepřijde další? Tak pojďme se vypořádat z jednou věcí po druhé, ne? Dával si pozor. Až k tomu mostu dojdem, tak jej překročíme. Jsem rád, že jsi odnesl něco z mé moudrosti. Jsem spokojený. Takže jdem za Borgašem? Upřímně nevím. Nevím sám, co si myslet. Tohle není moje parketa. Pokud trpaslík věří, že máme udělat tohle, tak učiníš. Protlačíš vozík. Borgaš protlačí vozík zpátky do těch sloupků. Tu chvíli se stane několik věcí. A jednou je ticho. Veličku. Jako... Ale úplné ticho. Jak kdyby i hlasy ve tvý sekeře stichly. Jak kdyby svět zpomalil, pak zastavil, a vy jste na kratičký okamžik zůstali stát a jenom koukat sami na sebe. A pak se světla zhasnou. Úplně. A vy v tom bezčasí, v
té tmě, tak zaslechnete jeden jediný zvuk. Nejprve křupnutí, někde tam ze zhora. O to patro výš, jako když Borgaš narazil sekerou do té bariéry a teď to udělá. A pak se vyvalí kameny. Venku něco se rozpadlo. V tu chvíli se světla vrátí. Vy jste stála ve stejném místě, jako jste byli předtím. Jenomže teďkon ten smích, který tam byl, taky hlasitější. Vy nad sebou zaslechnete kroky, ale teďkon hlasitější. Co děláte? Teď. Jak vlastně Borgaš vyšel, tak změnilo se něco na tom, že tam byla jakoby určitá bariéra, nebo určitý ne, něco, ty slouky stále svítějí. Tebe začíná pálit ten vak. Vidíš, jak z něj prosvítá světlo. Z těch krystalů, které máš u sebe, i z těch, co jsou v tom vozejku. Prosvítá to světlo a slyšíš, jak kdyby tepalo v rytmu srdce, který je ale tvoje. Každý ten tep, jak kdyby prostě bliknul v těch krystalech. A máš pocit, jak kdyby něco nahoře se vydávalo směrem k tobě. Já vezmu dva krystaly, hodím je jim dvěma. Jináče se zabít astrála. Nebo já ho nechytím. Já taky nemám spadne čeho. Ti dolů. Já mám pochodeň a meč. Spadne ti dolů. Jak on to hodí na oba dva a vůbec. Ty krystaly spadnou na zem a roztříštěj se. Ten krystal, který spadl a roztříštil se, tak se z něj stal prostě mitril. Borgaš. A světlo. Pokud se bojíte, zůstaňte za tou bariérou. A já ale jsem ve střehu. Oni si ty krystaly dávali na srdce a pak se to srdce vypálilo. A jak čekáte a bavíte se, tak se takhle ze stěny objeví jak bílá ruka a praští tě do prsu. Můžeš čas reagovat? Nemáš. Voláš to za 9. A ta ruka zase, ale tvoje sekera zažhne. Vidíš, že ta ruka začíná se, na té bílý se objeví puchejře a ona se stáhne, ale jak tě takhle, že ho bere přes ten, tak vidíš, že ne na svý hrudi, vůbec. Ne žádná krev, ale máš pocit, jak kdyby uvnitř tebe tě někdo drápnul a vrátí se zpátky do stěny, slyšíš velice pištivý zvuk, který jak kdyby byl netvor, který ho něco právě bolelo. Ale ono vás to bolelo v oba. A je zase ticho. A zvenku se nahoře ozývají se ty kroky. Vy jste tohle viděli a slyšeli taky. Co děláte? Nezbývá, než se připravit k boji. Já... Držme se u sebe, zádama k sobě. Já... Mě to bolí. Já se jenom točím. Běžte za tu bariéru a rozbíhám se směrem k těm krokům. Mhm. Běžíš směrem k díře? K těm krokům, kde jsem je slyšel. A já běžím za ním. Když se tohle stane a vy se vlastně rozbíháte, tak se ze stěn po vašich stranách objeví liánky, které se pro něj trošku vdrápí a obě vás prásknou. Všechny? Tentokrát vás dva, tebe ne. Ty to máš za 5, ty to máš za další 2. Počkej. A zase, zachytěj se, ten tvůj nedostává puchejře, ale stáhne se ti zpátky. Ten tvůj opět puchejře díky modrý a stahuje se a zapadne dozadu. A vy běžíte chodbou. Třeba i Vystria? Běžím za ním, ano. Dobrá, dobíháte do toho prostoru, který je s tou dírou, dole pracovna. Co děláte? Vezmu nahoru. Mhm. Mhm. Tak si hoď na atletiku. A já čekám, než bude volné lano. Až tak. 10. Tu chvíli se, jak se chytíš a začneš plhat, no to jednička, to vlastně to nejhorší, to můžeš vidět. Ale mám 10. Ale přesto šplháš rychle. V tu chvíli si všimnete, že v té díře nahoře se objeví hlava, která kouká ti přímo do očí. Je to... Každý to asi vidíte trochu jinak, aha, ale je to neforemný, je to bílý, je to divný. A vlastně spoza toho provazu tak zase vyletí ruka a plácá teďkon vás všechny 3. Za 1, za 4, za 3. A zároveň si všimneš, že tentokrát hrabala směrem ke krystalům. A natrhla ti ten vak, nebo ne natrhla, jako vplula do něj a ve chvíli, kdy vylejtá ven, tak jeden drží. A ve chvíli, kdy jakoby si toho všimneš, tak ona ho smáčkne, on se rozpadne, vyletí z ní ty hlasy a popáleniny dál jdou po ruce, ty se stáhnou dozadu a ty máš o jeden míň. Takže řekněme, že jsi měl třeba 12, teď máš 11. A šplháte nahoru. Dostáváš se nahoru do té síně. Ty krystály pomáhají. Vemte si ty krystály, dávám jim každému jeden. Ty jsi teď nahoře. A jo, tak, oni doma. Ale takhle mi je podáváš, no. Co děláte vy dva? A co děláš ty? Já je vtáhám nahoru. Jo.
Na, to lezu nahoru. Atletika? A počkat, to máme ten vozík jako... Ne, ten vozík nemáme. Ten vozík nemáme. Jo, ty máš v tom vaku. Na kolej. Mám 10 na kostce. Výborně, šplháš velice rychle. Jsi taky šplhám nahoru. Mhm. Tak a taky atletika? 15 nahromady. Jo. 4. Ty se tam ještě nedostaneš. Máš to za 2, máš to za 1, máš to za 3. Dík. Další krystal. Rozbitej. Ruka od někud vyletěla. Vy dva už jste nahoře. Všimáte si té síně mrtvol a těch soch. A jedna z těch soch, ta hned vedle, co je tý původně rozbitý, tak je vysypaná ven. A ta entita, ten tvor, momentálně nakukuje z obou dveří, které jsou jak tam, tak tam. A uprostřed téhle síně, tak si všímáte spleti, jak předtím byly ty chaluhy, ty plevele. Tak ty liány jsou bílí. A z nich vidíte maličký ručičky, jich tam prostě třeba tisíce, které prostě jsou z těch liánami jako vylejzají ven a takhle mytají prstíkama. A jedna ta socha je vysypaná právě ven a vidíte, že ta druhá vedle ní, tak se takhle jako takhle naklání. A ty si všim, že jak ten krystal, ten druhej, co ti teď sebrali, tak jak se rozbil, tak se vedle té sochy, té druhý, co tam se taky komejhá, tak se objevila ruka, která byla prosvícená fialovo-zelenou a takhle se plácla do té bariéry, která drží tu kejvající se sochu. A tam se rozběhly maličký drápečky. A děláte. Snažím se vyjít nahoru a jenom si opakuju, stojí při nás. Ještě jednou atletiku, teď se to povede. Když stojím nahoře, tak zapálím ten meč a vyčkávám na to, že jakmile prostě uvidím jakoukoliv ruku, tak ji setnu. A prostě dávám si na tom teďka záležet. Pomáhám jí a běžím směrem ven. Asi. Dobrá. 8 tam hodně. Jo. Hoď si na postřeh. 10. V pořádku, ve chvíli se, kdy vyletí tvoje ruka, tak ty sekáš tím ohnivým jazykem. Mečem. Ty jsi jim nedával, ty krystaly, oni ho nevzali. Nebyl čas ještě. Tak normálně vidíš tu ruku, jak letí, ty ji krásně trefíš, vykraješ a proletí to skrz. A ono se takhle otočí a tentokrát ti to takhle vezme za obličej. Zaré drápy a jak by ti měl stáhnout kus obličej. Ty dokonce vidíš ten svůj obličej, jak odplouvá z té... A pak si ho kloku zvezme. Ta ruka zase se vrátí. Máš to za 2, za 1, za 5. Yeah. A zase 1. Vidíš, jak vylet? Těch máš 9, mám pocit? 10. Teď 10. A zase zmizí, ta ruka se objeví u té sochy na druhé straně a puf. A ta se začne kejvat trošku víc. A slyšíte smích. Děláte. Dávám mi ty krystaly? No, beru si krystal. Každý máte kolik? Kolik jsi vzal? Každý tři má, já mám tři. Čtyři. No, okay, tak přebírám krystal teda. Já běžím k těm rozpadlým sochám. Co? No? A na tom, jak se kývá, kdo toho bouchnu, já nevím, co dělám vůbec. Co udělá zbytek? Co tam dá ten krystal? No však já to tam dávám, jako do těch soch. Jo, mohli bychom, no. To mi taky napadlo. Prostě přiběhnout s tím krystalem k té soše a jakoby obložit tu sochu těma krystalama. Mm-hmm. Tak, aby prostě to tu sochu chránilo. Tu, která se kejve? Jo. Okay. Já to dám i do té, co je rozbitá. Dobře. Objeví se zase ruce. Za 2, za 3, za 4. Řekněte mi, že jste měli 0 třeba náhodou. A... Já si na to schválně hodím. OK. Ne. Tentokrát je to tvůj krystal. Vidíš, že jeden prostě, zase tě to pláslo z nějaký strany, jeden ten krystal to vzalo a ta ruka se objevila a praštila, ve chvíli svítila zase do té kývající se sochy. V tu chvíli jste u nich, ty vy dva obložíte to, co se kejve, a ty vložíš ty zbývající 4 teďko? No, těch rozbitých. Jo, do těch dvou, nebo do jedný? Do obou. Do obou, dáš, přákněme teď v tuhle chvíli 2, my jsme si to jako dali dohromady. A vy chvíli to uděláte, tak ty krystaly se rozzářejí o něco víc, trošku zčervenají a jak je máte položený okolo, tak si všimnete, že ty runy, jak kdyby se nabily, ta bariéra se trošku posílila a i ty bílé liánky, které jsou okolo, tak se maličko stáhly a vrátily se trochu do plevele. Smích probíhá dál, je trošku tiší a i ty, jak jsi to vložil dovnitř, tak vidíš, že ta, kterou si tam vložil jako teď ta, co se vysypala patrně. Takže ty runy okolo ní, jak jsou ještě teď čerstvě rozsypaný, tak se začínají trochu scelovat. A máš pocit, jak kdyby teď momentálně, jak jsi tam vložil ty dva, tak kdyby se to k ním něco táhlo. Jak kdyby začaly nasávat. A
co děláte? Musíme získat víc těch krystalů. Já jeden ten krystal z té země ještě zhrábnu, i normálně z toho ochranného kruhu prostě. Zhrábnu ho, vezmu ho do ruky a rozběhnu se k tomu lanu a běžím pro více krystalů. Prostě zasypem ty sochy krystalama. Okay. Taky. Já běžím a útočím na tu jednu bytost, co tam je v té věři. Vstupuje. Taky bych vzala jeden ten krystal a běžela pro slístu. To dáš. 23. Dobře, to je fér. Doběhlo nám času. Takže během toho, co běžíte, za 5, za 6, za 3. Vy se v téhle sekvenci dostáváte k vozejku. Vidíte, že ten vozejk pulzuje v rytmu vašeho srdce. Máte ho společný momentálně a zjevně všichni. že i ty sloupy, které ho asi bránili v tom, tak teď momentálně jako žhnou a vidíte, jak jenom problikávají. Máte pocit, že tím, že jsou vevnitř, teď jak jste u toho, tak zároveň, je to přesně to v obojí, zároveň to povzbuzuje ty, co jsou uvězněný v těch sochách a zároveň je to pomáhá chránit a bránit. To přesně to, co bylo napsané v tom papíře. Zároveň to pomáhá a zároveň to zabraňuje. Asi záleží, jak se to využívá, těžko říct. Ty v tu chvíli přiběhneš spoza těch dveří, on tam už pak není. Znamená, když tam doběhneš, už tam není, ale ty přesto prostě běžíš a patrně si sekal do místa, kde v tu chvíli byl. Uvědomíš si, že tenhle ten souboj skutečně neprobíhá fyzicky, protože máš pocit, že jak sekáš, takže se najednou ocitneš prostě v jiné části jako boje. Opravdu ho uvidíš cokoliv, co si představuješ jako svého největšího nepřítele, ale jste v prostoru, který je prázdný. A ty jsi tam na chviličku jsi tam sám a ve chvíli máchneš tou sekerou, tak jak kdyby se kolem tebe objevili ti předci. Kdyby byly všude kolem tebe prostě spousty trpaslíků, kteří tě drží za rameno a drží sami sebe a ty vlastně ve chvíli, kdy sekáváš, tak vidíš tu bytost, která je spletenec energií a do nějakého těla, tak ve chvíli, kdy ho sekneš, tak část z něj vletí do tvý sekery. Tam se normálně uzamkne a jak kdyby ty všichni ty předci jako stuhly, ale pak jako se zase uvolnili a zdá se, že jste minimálně půlku z něj dostali, protože už je o něco menší. V tu chvíli samozřejmě máte zase čas něco dělat. Já vytlačím ten vozík zpátky za tu bariéru. Aha. A u toho křičím: zeber jenom to, co uneseš, posílíme to a zbytek necháme venku. Dělám, co mi Bertram řekne. Já zvědomím, si desetistěnku. Já zvědomím toho, co jsem udělal, tak utočím znova. Jo, pojď si na útok. A já mám doběhlý čas, takže. Tři zase. 4, 1, 5. Máš ještě život? Trochu jo. Dobře. Zatlačíš ten vozejk, ty zvládneš v tom stresu pozbírat 3 krystaly. Ono některý se rozpadnou už jenom, když na ně šáhneš, si zjistíš. A patrně asi, jak nejseš trpaslík, nedokážeš s nima tolik operovat, ty vystry. A dokážeš z nich dostat prostě 3 nějaký, který udrží jenom to, že si je vezmeš. Ty zbytek zatlačíš, v tu chvíli oni pohasnou. A máš pocit, že i ten prostor začne slábnout svojí intenzitou. Že to, co se jako dělo a i to, co tě praštilo, tak sice byla plná síla, ale zároveň hlasy, zvuky, kroky, smích, tak se stlumí. Ty to pocítíš nahoře taky. A kolik jsi to měl? 23 plus 3, já jsem zapomínal furt to zraní, 23 plus 3. Kolik máš životů aktuálních? Aktuálně mám 4 životy. To není mnoho. To vlastně vůbec není mnoho, takže si hodím i já. Za 4. Jako jo, no. Sekneš. Já jsem hodil 4, ty máš 4 životy, což je poetické. Strašně. Opět se dostaneš na vteřinu do toho místa mezičasí. Opět vidíš ty předky. On už je menší, sekáš do něj, vidíš, že kvílí, vidíš, že nechce, už ta sekera tak začne zářit, začne ho natahovat a ve chvíli dosekneš, tak on, jak ho začneš úplně vtahovat do té sekery, tak se po tobě ještě takhle ožene, drábne tě přes obličej a vidíš, že jak už ti došly ty životy teď všechny, vidíš, že nejsou fyzický, to znamená, ty nepadáš do mdlo, ale jak ti dostal teď na nulu, tak většina toho jeho těla vzmizí ve tvý sekeře, kde si přeci zase stuhnou. A máš pocit, že se vedle nich objevil jako novej, který je zase trpaslík asi. Ale část toho úderu, máš pocit, že jakoby kdyby se usekl kus ruky a ten ti prostě vyjel do obličeje a stal se jakoby částí tebe trochu. Jak jsi to prostě usek ten poslední moment prostě u ramene, zbytek ti vplul do sekry, to máš pocit, že je v pořádku. Ale část ti vyjela prostě do těla.
a teď vůbec nevíš, jakoby, co s tím samozřejmě. Ale stalo se to. Ty se pak zase zvracíš do té místnosti, máš zvláštní pocit smíchu, který ti buší v hlavě, ale a nejspíš to kombinace toho, co jste udělali, se najednou zase vrátíte zpátky do toho chrámu, kterým jste byli předtím. Ty liány už jsou opět ne bílý, ale zelený. Socha, která se kejvala, tak se kejve pomalejš, ty ostatní jsou v klidu. A dokonce vidíte, že ty krystaly, který Borgaž dal do toho těla, s tou, který se vysypal jako poslední, tak že se zacilili a i ten kámen, který se tam vysypal, tak se vrátí a zaklapne ty dva krystaly, které tam jsou. A ta socha naposledy zeleně zasvítí a pak zhasne. A najednou je ticho. Vy máte tři? Já taky nějaké vemu ještě, až ten mozí bude zatlačený. Dobře. Bez mojich pár. Kolik? Ale tři. Dobrá. Vylezu nahoru taky. Tak a ve chvíli, vy s těma třema a třema opustíte zase to místo u toho vozíku, tak opět. Tlukot srdce zesílí, vaše krystaly začnou problikávat. Ty nahoře si všimneš, že jedna z těch soch, co se kejvala, se zase začne o něco víc kejvat. My spěcháme teda opravdu. Vy začnete spěchat samozřejmě, ale slyšíte smích, vidíte i ten obličej, jak se tam naklání přes... Ale zase je to daleko, tentokrát zase zmizí, když se k němu blížíte. Já teda v tuhle chvíli už... A neubližuje vám to teď. Teď už v tuhle chvíli jsem jako ve fázi, kdy už... Za prvé jsem taky hodně zraněný. A za druhé tady už končí veškerá legrace. Takže si připravím svoji ultimátku. A ve chvíli, kdy ten obličej se jenom někde objeví, tak okamžitě nažer se ohně! A pošlu mu tam prostě normálně ránu. Už se s tím fakt jako nebudu štvát. A jestli si od Vektora něco pamatuju, takže oheň je na heretiky dobrý. Dobře, co děláme s ním, Borgaš, ještě? Jsem schopen něco dělat? Jseš takový malátnej. Máš pocit, že teď je to jako v klidu. Teď se nějak... situace ustálila. Ty sochy zjevně pořád reagují na to, že jsou nějaký krystaly venku. Ono jim zároveň brání, ale zároveň je provokují. Teďkon, jak jste tady. A zdá se, že po nějaký chvíli, co oni zmizeli dole, tak se to sice uklidnilo, ale zase po nějaký chvíli se to zase trošku aktivovalo. Ne v takové míře jako předtím. A navíc zdá se, že ten, který ho si zabil, tak je prostě out. Já běžím, nebo se belhám, jak dokážu tím druhým dveřím a zase půjdu potom. Už vím, jaká je to energie, tak už bych asi mohl vědět. No, že? Oba dva, ty jak vystřelíš a to se stane, už to se rána. A v tu chvíli nějak ty máš pocit, že sekáš, ale tentokrát se do té krajiny vůbec nedostaneš, protože máš pocit, že ten souboj teď jako neprobíhá. Že ten obličej, který na tebe vykouk, tak je, řekněme, je tu jako forma halucinace, kterou ty si připouštíš jako prach ve větru, jako něco, co tu je přítomno, protože je v těch sochách, ale není venku. Jak kdyby teďkon už to byl jenom nepříjemný pocit, který vidíš ve svém zorném poli. Ty taky vystřelíš, ale jenom se ta střela udělá, ustřelí tam kus toho chrámový, ale nemáš pocit, že by se něco změnilo, pokračuješ dál. Toho naučí. A jak říkám, ale ty ten pocit máš jako intenzivní, teďko nebojuješ, teďko si i tam sek, dostal do toho prostoru, ale máš pocit, že to není fyzický souboj, to znamená, je jedno, kde on je, jakoby. Předtím si s ním bojoval prostě proto, že si sek do prostoru. Teď víš, že tady ten další, ani ten původní není. Teďko vídáš toho, co se kejve v té soše. Teď to víš. A není venku, ale to znamená, je tady jenom jeho přítomnost, která není fajn. A zdá se, že jako sílí a zároveň slábne z hlediska toho, co se asi děje kolem s těma krystalama. Takže když se s těma krystalama přiblížím k tady té soše, co se kejve, začneš dělat, ano. Taky no. Tak se začne kejvat víc. Ano. Začne se kejvat víc, ale ve chvíli, kdy je přiložíš k té bariéře, tak jakoby stlumí ta bariéra zesílí, ale všimáš si, že ty ostatní, co jsou vedle, tak se trošku chvějou. Já bych právě chtěl jakoby těma krystalama obložit v podstatě všechny ty sochy. Vložte ty krystaly posílit, hlavně do té rozbité a... Posílit bariéry ve všech těch sochách. Jakoby okolo nich prostě, no. Do toho. Nebo udělat prostě fakt kruh kolem kruh, všech těch soch, jeden velký kruh. Prostě tak, jak se to bude chovat, protože někdo tam kdysi udělal nějakou ochranu a očividně to prostě na to funguje. Fajn. Když ke každý té soše dáte teď k tomu třeba pro začátek jeden z těch krystalů, tak on se zjevně nějak spojí s tou bariérou, zdá se, že i jako postupně zmatní a zůstane tam jenom mitrilovej prostě Jakože jí nabíjí tu bariéru. Který pak zase ale se rozpadne. Ten mitril jakoby se úplně vysublimuje. Ta bariéra se trošku zčervená, pak stmavne a ty sochy se přestanou chvět. Dali jste, řekněme, do každý jeden v tu chvíli, takže vám zbyly třeba dva. Nebo jeden a plus teda dva jsou ještě v té rozpadlí, takže to tady nepočítáme a ty máš, řekněme, další dva ještě v kapse. Znamená, aktuálně jsou jakoby tři krystaly mimo,
ty jakýkoliv bariéry, které máte u sebe. Dva má Borgaš, jeden má, řekněme, Bertram nepoužitej. A zdá se, že teďkon, jak jste posílili těmahle s těma tu schránku, tak se jako nic neděje. Přesto cítíte, že jak je máte u sebe a jste v tomhle prostoru nejbližším okolí, takže je to silnější, že jste sem přišli, ta přítomnost toho něčeho. Že je to zároveň láká. Vy jste je použili proti ním, ale zároveň tím, že jsou tady, tak oni se chtějí jako na ně podívat. Teď máte minimálně čas jako se nad tím zamyslet. Určitě. Teď se musíme rozhodnout, jestli tady necháme všechny ty krystaly okolo těch soch, anebo jestli nějaké odneseme pryč. Ale hrozí, že tím nalákáme astrály za námi. Já nevím, jak to funguje, nevím, jak daleko musíme odsud pryč, aby je to nelákal. Ty, zatímco ona to říká, tak ty si všímáš, že vidíš ty astrály v těch sochách. Jak tam jsou uzavřený, jak jako spěj. Když si to připodobníš tomu, jak to potřebuješ, ale zároveň jako jeden z nich, ten, co se chvěl jako poslední, že má takový pootevřený očko a vidíš, že na tebe kouká. A máš pocit, že ty minimálně ty potřebuješ odejít ideálně. Protože tě to jako láká do té sochy jedný, napůl. Máš pocit, že jsi jako s nima kamarád teď trošku, ale zároveň vlastně vůbec. A jak tím, že jsi tady, tak oni tě vidí jako venku, takže si říkají, hej, co kdybych to taky zkusil, že? Možná by stálo za to posílit tu bariéru pořádně. Jenom nerad bych viděl, aby se tohle někdy znovu opakovalo. Musíme co nejrychleji pryč. Ale chceš brát pryč nějaký krystaly? To je ta otázka. To, co máme u sebe. Teď, co když půjdou za námi? Nepůjde nikdo za námi. A jak tohle víš? Vím. Na to muset věřit. Chtělo by to dát víc těch krystalů kolem těch soch. Nepotřebuje tam být více krystalů. Je to v pořádku. Z čeho čerpáš tyhle informace? Víš snad něco, co my nevíme? Vím. A jak jsi došel k tomuto prozření, pokud se můžu zeptat? Sednu si na nějaký ten schod tam. Pomáhali mi mý předci. Jak už jsem ti řekl dole u té bariéry, tak našeptali mě. Jsou i v mé sekeře. A dokázali díky té sekeře ty astrály zamknout zpátky v těch sochách. Vím to. Cítili jsme to. Všichni ty předci byli za mnou a stáli se mnou, když já jsem toho jednoho zabil. Pomáhli mi ho uzamknout v mé sekeře. A vím, že ty sochy teďka jsou dostatečně chráněné. Že tady žádní astrálové venku nejsou. Ale astrálové se zdají být velice mocní nepřátelé. A ty krystaly v rukou někoho, kdo ví, co s nima dělat. Ne v našich, chraň Bůh, by mohly být cennou zbraní. Pokud teď odejdeme, tvůj lid bude mít velké potíže, pokud takový nepřítel zaklepe na jejich dveře. Máme 3 krystaly. Všechno a bude řeknu, to stačit? Všechno předáme trpaslíkům. To, co jsme zažili a to, co já vím. Aby se nechtěli vrátit zpátky. Momentálně. Když jim řekneš o plném vozíku krystalů, kvůli kterým jsem přišel. To už je ale potom jejich věc. Tvé království, nepletuli se, tvá rodina žije na severu. Přesně tak, ale máš pocit, že chceme. Viděl jsi, co jsem udělal ten vozík, když jsme ho pustili ven, že? Nevím, nejsem v těchto věcech úplně kovaný. No, každopádně to bylo daleko horší. Bariéra by nám mohla dovolit vynést více krystalů. My musíme okamžitě pryč z tady toho místa, to vám říkám. Opravdu teď. To, co budeme dělat potom se pobavíme s prospektorem s ostatníma. Teď musíme odejít ven. Teď jsou ty sochy a ty astralové v pořádku a jsou uvězněni zpátky vevnitř. Ale teď já odcházím a jdu pryč. Borgaš odchází. Jak cítím stvořitele? Teďkon je už otočený opět čelem. Ale máš pocit, že by nejradši teďkon ta tvoje entita, která ho zosobňuje, moc nemluvila. Je to daleko příjemnější teďko, upřímně. Od té doby, co jste vložili ty krystaly teďkon do těch bariér, tak a oni se rozpadli a asimilovali s tou clonou, tak je to daleko příjemnější. I ten prostor tady se zdá stabilnější. A když držím ten jeden krystal, co mi zbyl, tak co z něj cítím? Cítíš z něj uzamčenou sílu. Ne energii, kterou bys mohla používat. Jako spíš
esenci něčeho prostě jiného. Něčeho jako je stvořitel, úplně vlastně stejného, jenom je to v kameni. Přiznám se, že bych očekával více odhodlání od trpaslíka, když jde o to bránit svou zemi, ale na druhou stranu krátká porada přece nemůže uškodit. Zdá se, že věci jsou tady už zajištěny. Já věřím Borgašovi, budu ho následovat. Nejsem si jistý, přece jenom byl to on, kdo nám celou dobu tvrdil, že nejde určitě o astrály a najednou je na ně, zdá se, být expert. Ale uvidíme, proberu to se svým prvním mečem, pokud budu mít pocit, že je to nebezpečí i pro říši, budeme to řešit. Je pravda, že si dělám starosti, neb ti trpaslíci tady jsou dost odstrašující a ten příběh, ale jak jsi říkal, je to tvoje říše a tvoje zem. Takže pojďme. Tohle není nepřítel, kterého bych si chtěl kdy pustit do týla. Vaše země plná heretiků si s nimi možná dokáže poradit, ale říše by byla proti tomu slabá. Vyražme tedy ven teď, zdá se být vše v pořádku, odpočiňme si a probereme vše s trpaslíky, třeba zjistíme něco nového. Opouštíte chrám, ty když ho opouštíš, tak máš skutečně pocit, jak kdyby ten jeden, co tam byl, tak postupně teda jako zavíral to oko, ale ve chvíli opouštíš ten chrám, řekněme, tak cítíš to rozpadající se spojení mezi váma a to, že teda, OK, tak já teda jdu spát. A ten to jako odpadne, v tu chvíli odcházíš. Vy ostatního pak následujete, sestupujete dolů po schodech. Já úplně odcházím s takovým tím, já jsem poprvé v životě v trpasličích síních v podstatě, jo, a je to obrovské. Takže fakt, a i když odcházím, tak ještě jako majestátně a slyšíš, jak mumlám. Trpasličí síně, úžasné. Dnešek si budou všichni trpaslíci pamatovat jako den, kdy Bertram Augenstein poprvé vstoupil do trpasličích síní. Já to slyším a říkám, to je jenom prašivý chrám. To nejsou trpasličí síně. Majestátné, tvůj lid je úžasný, to musím uznat. Dobrá. Pokračuju dál k místu setkání. Se třemi krystaly sestoupíte dolů. V té stejné době přibližně, nebo podobné, řekněme, v horizontu vašeho oklepání, tak se i v soutěžce objeví, řekněme, Ruprecht s Dagobertem a hlásí, že máte chvilinku. Že by bylo dobré tohle místo teď v tuhle chvíli co nejrychleji opustit. Že jakoby už i kontaktovali trpaslíky, kteří se jakoby který tam jakoby říkali, že nazdař Bůh dolujou prostě někde, kde nemůžou nic asi najít zjevně. Takže i oni jakoby vykukujou z toho místa, kde teďkon byli. A jak říkám, Dagobert jako hlásí, že zhouba je jako, že na cestě sem. Jako větší jednotka, která zdá se, že je řízená někým, kdo ví, co dělá. A že by bylo dobré tohle místo teď v tuto chvíli opustit a najít si nějaký úkryt někde. Je to ten čas, který jste měli. Takže v tuhle chvíli jako opouštit to místo. Nebo chci tě promluvit s tím prospektorem někde v samotě. Já jenom jak vidím Dagoberta s Ruprechtem, tak jim hnedka padnu do náruče a už trošku ze mě opadl ten strašný stres a panika. Se mi nic neopadlo. Já vzadu jenom na Dagoberta. Já myslím, že Ruprecht takhle jako odstupuje a jako Dagobert tak jako zmateně kouká i teda na Bertrama, ale jako opětuje to obětí, a protože... ošetřím se. On jak vidí vlastně, jak ona ho obejme a vlastně on se dívá na toho generála, tak Dagobert jenom... Ano, ano. Tak jako na znak skorem toho obětí, tak taky a tak no. Teď konečně máte čas se nadechnout a než se do všeho, než se vlastně jakkoliv rozkoukáte, tak jste zase všichni dohromady a opravdu Dagobert s Ruprechtem vás vyvedou ze soutězky, schovají vás někde kousek pryč a ve chvíli, kdy konečně dají povel k tomu, že je teď všechno bezpečí, tak vy máte možnost si promluvit vlastně s kýmkoliv chcete v tuhle chvíli. Já jdu za prospektorem. Začněme tedy tímhle. Mě nic jiného nezajímá úplně. Já taky chci mluvit s trpaslíky jako tady. Pojďme mluvit s prospektorem. Já chci mluvit sám s prospektorem. Já bych to nechala na nich a spíš bych se držela Dagoberta a spíš bych se snažila jako nějak Dagoberta najít. A Ruprechta. Dagoberta. A Ruprechta. Já věřím tomu, že oni to řeknou všechno, jak se to stalo a potřeboval bych se spíš uklidnit a najíst a nabrat síly a zameditovat si. A ve chvíli, kdy se připojíš jako
někam k Dagobertovi, tak si všimneš, že jako dělá nějakou večeři, že tam připravuje ohniště, tak tam sedí, jo, se tady otáčí. Chceš mi pomoct? Moc ráda. Objevil jsem tady takové zajímavé zvíře a začne ti ukazovat a začne s ním pracovat. V tu chvíli ty stojíš u prospektora. Já jsem byl sám. Co? Já jdu taky za trpaslíky. Tohle je prostě tam jako... i Bertram teď. Tak řekl prospektorovi, že chci mluvit jenom s ním. Já nechci mluvit, aby tam byl všichni. Chci jenom ho, nikdo jiného. Počkám tedy, ale mám spoustu otázek, které vyžadují odpovědi. Doufám, že to budeme na dvakrát všechno. Nechceš si sednout sem? Ne, pohodě. Vždyť nebudu přepínat mikrofony. Tak kdyby to bylo stejné, tak Jakub ti to zopakovat. Mm-hmm. Stáhnete se stranou teď v tuhle chvíli. Co všechno víš o astrálech a o těch kamenech? To, co mohu říct... Tak teď bys mi měl říct všechno, protože až ti řeknu, co jsem teďka zažil, tak... Co jsem tak pochopil z toho všeho, co se povídá a je jen... Věřím, že jen část z toho je pravdivá. Tak jde o bytosti. Těžko se to vysvětluje, ale řekněme, že když to zjednodušíme, tak království stvořitele má svého boha. Ano. A astrálové budou něco podobného. Asi. Máme pocit, že se to nejlíp dá popsat jako ta síla samotná, kterou kdyby si vytáhl z kněží stvořitele, tak že by byly astrálové. Jako samostatně operující síla rozdělená od boha. Možná, a to si možná, ale jak říkám, není to absolutně ověřené, možná kdyby si třeba všechny astrály spojil dohromady, možná by si z nich vytvořil a uplácal nového boha. A řekněme, že my trpaslíci zkrátka máme svůj způsob, jak se s takovouto silou potýkat. Jednou takového boha jsem před chvílí zabil. Takže vy jste se střetli s astrály? Mm-hmm. Ale to znamená, že jste museli být u krystalu. Máme i krystaly. Opravdu? To je... Ale moc se neraduj. Je vlast... Ano? Ty jsi nikdy nebojoval s astrály, že? Nikoliv. Já ani nemám pocit, že někdo z nás s nimi minimálně o moc... Nebo nevím o nikom. Jak říkám, ani já nedostávám moc informací. Tato mise je průzkumná a řekli mi nezbytné množství. Jo. Tak to, co povídáš o těch astrálech, tak by asi mohla být pravda. Dobrá. Je to hrozné proti takovým nepřítelům bojovat, protože nejdou vidět. Nevidí, že to, že jsem zabil, možná byla náhoda, možná zabiješ bohu tvojím mečem, sekerou, absolutně nemáte šanci. Ale ty máš modrosvit, takže to funguje? Modrosvit funguje, ano. Ale já jsem šel intuitivně, skoro jsem umřel. Ale vyhrál jsi. Ano, ale díky těm krystalům. Ale důležitá věc, co o těch krystalech možná nevíš. Ty krystaly mají oboustrannou účinnost. Dokážou je uvěznit, ale přitahují je. Dokážou je přitahovat, nebo dokážou je porazit, ale dokážou je i uvolnit. Je to zvláštní. Tady v tom chrámu nahoře je uvězněných 6 astrálů. Momentálně. To je mnoho. To je mnoho, ano. Jednoho jsem mám vlastně pomohl pustit, když jsem nevěděl, co dělám. V tom chrámě je ještě plný těžební vozík krystalů. V momentě, kdy já jsem protlačil vozík skrz bariéru, která byla postavena našimi předky, všemi našimi národy, tak se síla astrálů, která byly v tom chrámu, absolutně probudila. Jeden už tam byl, podle toho, co už teďka můžu říct. Trpaslíci, všichni trpaslíci, které v tom chrámu byli, tak zemřeli. Jenom díky tomu, že tam byl astrál, jeden astrál, který se tam dostal pravděpodobně tím, že se tam dělali pokusy právě na těchto krystalech. Je pravda, že před... Jsou to stovky let, odhaduje se maximálně 300, takže skutečně v podzlatí došlo k incidentům. A nepomohla přítomnost houby samozřejmě. Já nevím, jestli to může být pravda, ale může to být začátek
astrálu tady. Nebo znovu zrození, nebo znovu probuzení astrálu. Podle toho já mu předám i potom ty dopisy. Ten astrál tam byl volně. Jednoho astrála jsem dokázal zabít, ale teď se fakt podívám kolem sebe, jestli nikdo nedívá. Předci, v momentě, kdy jsem se svou sekerou dokázal toho astrála zasáhnout, který ale nebyl v hmotné formě, bylo to opravdu spíše... já to nedokážu pořádně vysvětlit. Chápem. Jasně. A když jsem ho sekl, má sekera ho uvěznila v sobě a v ten moment jsem pocítil sílu všech předků, kteří existují, všech slavných válečníků, předků našich, kteří mi pomohli ho uvěznit v mé sekeře. V momentě, kdy jsem ho zabil, tak se změnil v jednoho z těch předků, kteří stojí po mém straně. Ta sekera má obrovskou moc. I slyšel jsem předky. Nicméně, že jsem se podíval, kus toho astrala, protože já už jsem byl skoro mrtvý, vešel do mě, ne do sekery. A já jsem v ten moment uviděl všech těch 6 astrálů uvězněných v těch sochách. Nikdo to neví. Nevím, co to může znamenat, nevím, jestli to bude mít nějaký další dopad. Ale právě ten kus toho astrála, kterého jsem uvěznil, nebo který vlastně tam byl jako naposledy uvězněný, tak se na mě díval, jak kdybychom byli propojeni, jak kdybych chtěl je uvolnit zase. Zase úplně stejné, jak když ty krystal přitahuje i odpuzuje. Musel jsem pryč. Teď ta síla ve mně není, nevím. Nevím o ní. Ale stalo se to. Udělal jsi mnoho, Borgaši. Už od chvíli jsme se setkali. A neustále mě překvapuješ. Ten vozík, který jsi viděl, patrně znamená, že tam je i někde důl. Což by odpovídalo těm mlhavým informacím, které o těchto úkazech mám já. I ty krystaly, které se objevily u našich hor, tak souvisely s dolem. Zdá se, že v oblasti těch krystalů se, nalezišti těch krystalů, se vyskytovaly astrálové. To znamená, že pokud říkáš, že je to zároveň přitahuje i odpuzuje, mám obavu, že to souvisí s nimi. Že možná je to totéž, co jsou oni, jenom prostě je to uvězněné v našich horninách, ku příkladu. A víme o tom málo. Víme o tom strašně málo. Jedna věc, která mě hodně, hodně zneklidňuje, je ještě ta, že mají společníci i Vistria a ten nový, Dagobert. Ne Dagobert, Bertram si opletl. Ano. Ti cítili zhoubu z toho dolu. Viděli ty krystaly zeleně. Jako... Nevím, já jsem vůbec barevně neviděl, proto jsem vůbec nedal na to. My trpaslíci máme s barvami všeobecně problém. To je pravda. Možná proto tomu říkáme modrosvit, třeba to vidí ostatní jinak. To jo. Nicméně já jsem necítil vůbec nic, nevím, jak cítili, co možná, nevím. To je všem zajímavé. Co kdyby byla zhouba spojená i s tímto? To by ovšem si myslím mohlo změnit spoustu náhledů na to, co jsou astrálové či zhouba. Ať už jedno vzniklo z druhého, nebo se to pouze ovlivňuje, nebo je to schoda náhod a vznikly. Možností je mnoho. Možností až příliš mnoho, než abychom z nich cokoliv dedukovali ovšem. Každopádně tyto informace budou asi hodně přínosné pro krále. Říkáš, že v tuto chvíli je to bezpečné? Momentálně ten chrám je zabezpečen. Dobrá. Je tam 6 uvězněných astrálů, ale je tam ten důl. Podle toho, co jsem se dozvěděl, si myslím, že astrálové a možná i zhouba přichází právě z toho dolu. Pak je na čase si říct další postup. Já ti předám ještě tady ty 2 krystaly. Podám mu ty 2 krystaly, co jsem u sebe. To je neuvěřitelné. A jak velký. Schovej to, dones to do království, ale toto musíme řešit asi na daleko, větší. Okamžitě vydáme zpátky do hor. Tohle nebudeme prozkoumávat sami teď, to nedává smysl. Důležitá věc, promiň. Když se ten krystal rozpadne, změní se v mitril. A, to by napovídalo. Myslím si, že v tom krystalu skutečně nějaká část toho astrála taky asi bude. Dává to smysl. Ale jak říkám, rozumím. Dneska byl první můj potkání tady s těmi tvory a bez těch krystalů a bez modrosvitu
nemáme absolutně naději. A to já jsem, myslím, že jsem měl opravdu na mále. Proto je tak důležité najít zpátky trpasličí moudrost z té doby, najít co nejvíce seker i trpaslíků, kteří je dokáží ovládat. Zdá se, že si tě předci vyvolili, neboť dokážeš nosit jejich zbraň. Tvé zkušenosti, žel, budou zjevně potřeba, protože jsi jeden z mála lidí, kteří se možná s Astrálem setkal a zabil ho. Vrátím se zpátky, spravím krále, vyšleme sem novou skupinu, tentokrát s držiteli modrosvitu, ideálně s více než jedním, a prozkoumáme znovu tento chrám. Ale opatrně, opravdu opatrně. Velmi opatrně, netlačte ten vozík dovnitř. To nebudem. Ovšem, pokud je tam uvnitř důl a pokud je uvnitř cokoliv, co Astrály třeba by mohlo vypustit, asi bychom se na to měli podívat. Proto říkám, pošleme sem lidi z modrosvity. Máme vykladači předků v království? Máme to nejblíž, co se k ním připodobňuje, ano. Jsou tam jistí lidé, kteří studují tyto nauky. Tak je vemte sebou. Myslím si, že to bude potřeba, ano. Tam se naučí spoustu věcí. Dobrá. V nejbližší době sem zjevně dojde spousta trpaslíků. Snad to nebude vadit v království stvořitele. Možná by je to mohlo překvapit. Výborná práce, Borgaši. Každopádně, co s tebou? Už teď jsi vybojoval 1000krát své místo zpátky v horách. A já se za tebe přimluvím vším, co mám. Vím, že teď máte nějaký svůj úkol. Máme, ale... Splňte ho. A já, až se vrátíš, věřím, že už ti žádná brána zavřená nebude. A věř mi, že až se vrátíš, bude s tebou chtít mluvit mnoho lidí. Protože zdá se, že se blížíme k něčemu, co nás buď velice ohrozí, anebo nám naopak dá šanci zastavit něco, co by nás mohlo velice ohrozit. Obojí je dobře. Obojí je dobře, že víme. Absolutně s tebou souhlasím. A pokud se toto stane, má práce, nebo to, co dělám, dělám dobře. Borgaši, povím tvému synovi, že se brzy vrátíš. Povím tvé manželce, že se brzy vrátíš. Zasloužil jsi to. Ne jednou, jak už jsem říkal. Tak. To si přeju asi nejvíc. Děkuji ti. Až se vrátíš, nechám si namalovat obraz, jak mě mlátíš do nosu. Tam před tou hradbou, protože myslím, že se z tebe stane vážený člověk tam u nás. A já budu hrdý na to, že jsi mě zmlátil. Bylo málo a zmlátil jsi mě. Pravda. Ale dobrá. Ruku na to? No jistě. S tím se teda asi vracíte. Ještě visk tady, tak ty teda řekněme, že některé ty věci, které bys chtěl vědět, tak se asi dozvíš určitý přesně formě. Tak, jako by spousta těch odpovědí právě proběhla. Takhle, Bertram se 100% bude dožadovat debaty, tady téhle. Mm-hmm. Bude chtít v podstatě probrat všechno, co probrali, kromě těch asi dvou tajných věcí, které tam proběhly. Určitě. A asi, abych to zkrátil a nepouštěli jsme se do nějakých velkých debat, tak akorát vyjádří svoje obavy o to, že to zabezpečení není dostatečné. A ve chvíli, kdy se vlastně bude se ptát určitě na to, co se plánuje. A vlastně to, že se vrátí zpátky z trpaslíky, z modrosvity a tak dále, si myslím, že mě docela uklidní v finále. Pane Bertrame, nebojte se, jelikož sem dorazí řada podobných trpaslíků, jako je pan Borgaš. Ne stejných, ovšem se stejnou zbraní. Mrzí mě, že říše nemůže přiložit ruku k dílu. Nemáme teď úplně možnosti dostat se sem. Popravdě jsem jeden z prvních, který se dostal až tak daleko na sever. Mrzí mě, že nedokážeme pomoct, protože tohle je hrozba pro všechny. Pomůžete tím, že nám buď vy, nebo pan Dagobert, nebo pan Ruprecht poskytnete své stopařské schopnosti na cestě domů. Jakož vy i pan Dagobert jste ušli tuto cestu zjevně několikrát? Máme nějaké zkušenosti, ale pokud potřebujete opravdu schopného stopaře, Dagobert je asi člověk přímo pro vás. Nevidím to rád, upřímně nevidím. Na druhou stranu, tohle je důležité. Však my vám ho vrátíme.
O Dagoberta se nebojím. Nemáte na severu tak tuhé chlápky, jako je právě on. Nevypadá, vím. Obličej má jako osel a celkově, jak se nese. Ještě se nestih naučit všechno. Ale dám za něj ruku do ohně. Dagobert vás dovede tam, kam potřebujete. A pak si mě najde. Dobrá tedy, pak jsme domluveni. Děkuji vám, pane Bertrame. Pokud je v říši tolik schopných mužů jako jste vy? Ne, takových tam není mnoho. Možná můj bratr by dovedl. Ale ze vší skromností můžu říct, že to, co tady teď vidíte, je výkvět říše. Jsem o tom naprosto přesvědčen. Všude, až budete kreslit ty tapisérie, můžete vyprávět, že jste potkal Bertrama Augensteina, generála 7. regimentu. Já už jsem vám to říkal. To pouze několikrát, pane. Nepamatuji si. Dobrá, s tím samozřejmě se začne balit. Zpět k Dagobertovi, ještě rychle. Já jsem jenom chtěla dodat, že ten svůj krystal bych dala Borgašovi, když by šel za prostředí. Já jsem ho stopil, takže... ale ne proto, že bych chtěl, ale protože jsem na něj zapomněl. Jasně, vlastně v klidu, můžeme se to pak vrátit. Úplně na debila. Borgaš nevěděl, že ho mám, že jo? Takže v podstatě úplně jako největší blbec jsem ho zapomněl u sebe stejně. Je to dost možný. Já se to uvědomím až třeba 40 km na jich úplně. Rozumím. Oh. A pak na něj zase zapomeneš. Já fakt zase až vytáhneme ho někdy v budoucnu, dobré vědět. Dagoberte. Pane? Mám důležitý dotaz, Dagoberte. Slyšel jsem, že jste mě udal. O tom nehovořím, to je prostě služba, budeš sloužit říši, až se s tebe bude kouřit. Ale ten důležitý dotaz. Co ta dívka? Jak pak se vám to daří? Právě jste mě odvedl, pane. Alespoň budeš mít, Dagoberte, motivaci vrátit se ke svému papá. Ničeho se neboj, brzo se shledáme, pouze zavedeš tyhle milé pány zpátky na sever. Však ty cestu znáš. Já vyrazil bych s tebou, ale upřímně to, co se tady děje, vyžaduje mou plnou pozornost. Rozumím, pane, jen mi řekněte, kdo ponese vrapor? Kam půjde 7. regiment, s vámi nebo se mnou? Zabodneme ho tady, jako takový pomník úplně toho, co jsme tady prožili. Místo návratu, tady se setkáme a obnovíme regiment. Tak se stanš, Dagoberte. Ale jak jste říkal vždycky, že my dva musíme náš regiment, řekněme, vést, co tady ti muži budou dělat mezi tím? Uvidíme, Dagoberte, ale já věřím, že všichni budou v pořádku. Trpaslíci, kteří půjdou s tebou, o ty se postaráš. Dobrá. A o ten zbytek amatérů, o ty se postarám já. Ničeho se neboj. A ještě... se vypadají, jak vypadají, moc toho nesvedou. Trpaslík by si v říši vysloužil tak přes dívku velkohubí, ale... A ještě mi řekněte, kdo vás bude chránit před alkoholem? A před klacky a tmou, tak? Humor. To jsou... Dagoberte, byly časy, kdy jsi ke mně tolik nedovoloval, ale dnes už si takovouhle familiérnost. Dnes už ti ji odpustím. Jsi dobrý chlapec, Dagoberte. Nezapomeň, kde jsi se všechno naučil a nezapomeň, kde čeká ta studna moudrosti, ke které se musíš vrátit. A o alkohol se tolik neboj, přece jenom tady v pustině. Nebude tolik možností. Dobrá. Ruku na prapor, Dagoberte. Zvednout, 3, 2, zaříši! Zaříši! A to zlomidlo. No. Nezapomeňte na mě, pane. Vím, že si můžete dovolit jakékoliv vojáky, protože jste nejschopnější generál říše samozřejmě, ale... První meč, Dagoberte. Nerad bych přišel o svého velitele, jste, řekněme, dobrý voják, že? Nesmysl, Dagoberte, o mě jen tak nepřijdeš. Dobrá. A až se vrátíš, ukážeš té slečně ten první meč. Jak říkám, pane, prosím, nezapomeňte na mě. Nikdy. A otáčí se. Chlapi, pov!
Rozdělejte tábor, připravte ohniště a zůstaňte tady, počkejte na návrat svých velicích důstojníků. Nože, Dagobert odvede tvé muže pryč a my se spolu asi vypravíme dál. Něco mi říká, že nás čeká zajímavá budoucnost. Stříbropády to jsou, Bertrame. A budeme se těšit na Dagobertův návrat. Ve chvíli se vaše skupiny ještě oddělují, tak z nějakého důvodu Vystra ještě na chvíli zmizí. A vy se ještě potkáte asi někde jako mimo ostatní. No. Pardon. Dagoberte, já doufám, že se ještě setkáme. Tak slíbila jste mi, že ten hostinec, kde berou prapory, že byl dobré místo, kde si promluvit. Řekněme, že mnoho konverzace proběhlo už i po cestě. Na druhou stranu cesty jsou daleké a dobrá společnost se hodí vždycky. Nejsem ráda, že nás opouští. Já narad odcházím. Řekněme, že s vámi rád trávím svůj čas. Když mi tady povinnosti dovolí od kontroly regimentu. Já se na něj prostě brnu. Já ho prostě obejmu, políbím a jako ten políbek bude trvat dlouho a nebude se mi chtít vůbec odcházet. Je zajímavé, že jakoby je to poměrně tvrdý chlapík po cestě, jako vždycky působil dobře, ale tady... Teďka určitě. Teď se chová jak... Taky. Ale teď se chová jak... 15. to vypadá to, že jako vůbec neví, jak k tomu přistoupit, ale nakonec se jako nějak chytne. Já myslím, že dokud na mě nezačnou volat všichni tři, tak se jen tak neodtrhnu. Ne, každopádně nakonec se vás skutečně asi zavolají, on tam jako zůstane takhle zlomený o ten strom, tak jako kouká a sleduje tě, jak odcházíš. Pak se ze mě jako otáčí taky a... Ještě na konci na horizontu se otočí a... Pohlídejte mi prosím kapitána. Je občas blázen, ale neznám lepšího chlapa. Ani nepoznáš. Dám na něj pozor. Děkuji. Ale já myslím, že on si sám poradí. Přesto děkuji, velice si ho vážím. Asi mi odchází. No a v tuhle chvíli se dvě skupiny, Dagobert v čele trpaslíků a Bertram v čele zbytku vydávají každý jiným směrem. Jedna skupina míří zpět do hor a druhá směrem ke stříbropádům, kde, jak očekáváte, vás čeká další část tohoto dobrodružství. Mm-hmm. A kamera odlétá. Děkujeme za sledování one-shotu. Doufám, že jste se aspoň trochu bavili. Aspoň trochu bavili? Trochu bavili taky. A dejte doufám, že... Dejte like. Dejte komenty.